Podle mě přidáme odpovědělů, možná je tady a možná je tady všechny pak na řeču, ale to je to moje tady výzvuková. Přistoupíme v podobě pracovní programu na zastupitelství. Na to můžu zapisovatel oficiální stavcevní lidi a návrhová komisa to pracovala vlastně a dává návrh, aby zapisovatel získal účetní peníze a kolegyně Jiřinka Bělohradská. Další návrh výsledná. Návrhy jsou, budeme tedy hlasovat druhé pro to, navrhuji se, že zapisovatel se stal pan inženýr Doušek. Návrhová komise. Ano, já do návrhové komise paní Márovou. Takže konstatuji tedy, že navržené inženýr Peníšek, inženýr Pělohradská a paní doktorka Márová. Kdo je pro to, aby návrhová komise pracovala v sestavě sedmé sady? Děkuji. Takže, přidám. Kdo je proti? Zdravím se na tým dílo. Přistoupíme k volbě ověřovatelů zápasů. Já navrhuji, aby ověřovatelů zápasů a pan inženýr Vladimír Doušek, další mám výsledná. Inženýr Vladimír Doušek, Jirka Frenkl a Ivona Záčková. Kdo je pro? 13. Kdo je proti? Nikdo, zdržel se, nikdo. Já konstatuji, že nikdo nepodal zákonné lhůtě k zápisu číslo 16 v průběhu zastupitelstvu 2020 žádnou přítomnou. Přistoupíme k programu jednání. Návrh programu je jednání následující. Bod číslo 1. Schválení závěrečného účtu město za rok 2020. Dvojka. Schválení účetní závěrky za rok 2020. Trojka. Rozpočtové opatření 2021. Čtyřka. Žádost Tomáše Pletíky o koupi pozemku. Pětka. Žádost Tereze Dobové o koupi pozemku. Za šesté, zpráva finančního výboru, za sedmé, zpráva kontrolního výboru, za osmé, zpráva zastupitelství dotací, za deváté, výsledek politické soutěže v náležitosti svobody, za desáté, změna návrhu příspěvku a referendum základní školy Věčice ve Vltavou, za jedenácté, různé. Přičemž bych si dovolil, že přistoupíme k hlasování, dát vám zastupitelnou návrh, aby bod číslo 10, změna názvu příspěvkové organizace základní školy, se byla předsednuta na bod číslo 1 a první pozici z pozice 10. Je to proto, že jsou tady učitelé a ředitel a já bych chtěl dát na to, aby se dělali to ještě. Máte k tomu nějaký protinávrh? Tak, ještě před řazením bodu souhlasím. Současně bych rád předřadil po tématu základní škola bylo různé, ale to je stejná důvodu, že je tady větší počet lidí ze strany veřejnosti. Byl bych poměrně rád, aby se to stalo pro zastupitelstvo města Lipčice tradicí, aby bylo různé, byl předřazen ostatním bodům programu jednání, aby se věci, které týží občany, řadily přednostně před body ostatní, aby lidé věděli, že od 6 hodin můžou být vyšeny. Jasně. Já bych si dovolil, že jsme si zareagovali po váš návrh, říct, že se dostali měsíc co kvůli vás zastupitelé. Takže v tuto chvíli počet zastupitelů je před nás. Za mě osobně konstatuji, že přizazení bodu různé je bod nesadarní, neobvyklý,
Rozumím tomu, co tím myslíte, ale vzhledem k tomu, že musí proběhnout veškeré diskuze za sobě, tam může dostat Bohu. Prosím. Ke svému návrhu máme odůvodnění, například můžu jmenovat rozsudky, které takto jednají a není to problém. Tak já samozřejmě o této věci nechám hlasovat. Jenom konstatuju, že předsedové vody nechám hlasovat. Asi to nemá smysl, budeme hlasovat. Čili já bych hlasovat druhé proto, aby 11. bod různé byl předsazen jako bod druhý. Kdo je pro? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kdo je proti? Proti. 1, 2, 3, 4, 5. 5. Kdo se zdržel? Konstatuji tedy, že budeme hlasovat o návrhu pod programu jednání, tak jak to přednesel, s tím, že bod číslo 10, změna názvu příspěvkové organizace základní škola. Bohužel pan zapisovatel nesouhlasí, takže necháme hlasovat. Necháme hlasovat. Kdo je proti? Takže já se vrátím na program jednání. Program jednání tak, jak to přednesem s tím, že bod 10, změna názvu základní školy, bude předsunuto jako bod číslo 1. Tak. A následuje to dvojka, schválení a tak dále. Čili kdo je pro přijetí takového programu jednání? Kdo je pro? Ano, kdo je proti? Nikdo zdržel se? Nikdo. A vy prostě ještě měl komentář ke schválenému programu se zdrmou. Já prosím postrádám a viděl jsem, že nemá cenu bod zahazovat nebo navrhovat do programu jednání, protože vedení města na něj nemohlo být připraveno, nicméně očekávali jsme za Litvický občanský spolek, kdy bude zařazen i bod strategický plán, kdy bude plnění strategického plánu a příprava akčního plánu 21-22, což byl bod, který jsme avizovali naším zasláním z února. Do programu jednání posledního zastupitelstva zařazen tento program, tento bod byl. Následně kvůli epidemické situaci se program nezkracoval, s čím jsme neměli v zásadě žádný problém. Nicméně očekával jsem, že když schválený bod programu radu města bude zařazen na toto jednání zastupitelstva. Proto bych jenom prosil zařadit tento bod, připomněl nás hodně, aby tento bod byl zařazen do zastupitelstva dalšího. Můžu na to zareagovat, jako říct, že pane radní, prosím, spojíte se to, ale můžete naše barva, je to pomoci, tak jak budete přednesli, zahrajte na jednání dalšího, nebo dejte do programu jednání dalšího, to je stále. A k tomu předřazování klubu, já jsem proto, do příštího zastupitelstva, pojďme se konečně se, pojďme se na to zabudit. Já v tuto chvíli, když jsem na to věc připravil, ale pojďme se o tom, co jste to na dobře, tak. Tak jak byl schválený program, já bych si dovolil požádat pana ředitele základní školy, pana doktora Vranického, aby nám přednesl návrh vedení školy týkající se změny názvu školy. No děkuji, dobrý den. Dámy a pánové, vážení členové zastupitelstva města, já bych vás rád seznámil s návrhem na změnu názvu příspěvkové organizace, což je změna názvu školy. Tak a dovolil bych si v krátkosti vám, jak si řekněme tu změnu názvu, odůvodnit. Tak,
Škola byla v minulých měsících jaksi vystavena skutečně enormním tlakům, nejen ze strany veřejnosti a balansování propasti. V této nelehké době bych si dovolil předložit návrh, který v dějinách této letité instituce nemá obdoby, a to změnu názvu neboli jaksi změnu názvu školy neboli přejmenování školy. Důvody, které mě k tomuto návrhu vedou, jsou zhruba následující. Každá instituce by měla mít jasnou tvář, být jedinečná, měla by být snadno rozpoznatelná. Podíváme-li se do okolí, kde je sice více škol v jednom městě, je každá škola jasně rozpoznatelná svým jedinečným názvem, například v Kralupy nebo Roztoky. Jo, v Kralupech máme ještě víc, v Roztokách máme školu Vybranou. Lipčická škola je naopak školou, podle mého, školou bez silného příběhu. Dokonce bych si troufal říci, že školou bez minulosti. Do nedávné doby jste uvnitř nenašli jedinou fotku staré školy, pedagogického sboru bývalých ředitelů. Škola po této stránce působila velmi nevýrazně. Změna názvu je na prvním místě vedena snahou odříznout se od nedávné doby, která poškodila vás, potažmo nás všechny, ale především školu jako instituci. Případnou změnou názvu dáváme jasně najevo, že budujeme jinou školu, odřízli jsme se od minulosti, která je bohužel pro veřejnost spojena víc než čímkoliv s falešným diplomem bývalé paní ředitelky. Přejmenováním ovšem také dáváme najevo ambici, že chceme být vidět, dáváme najevo sebevědomí, to, že jsme krátce řečeno schopni s tímto stavem něco dělat. Přejmenování se z bezejmenné řadové školy jedné ze 4 000 v této republice staneme jedinečnou značkou. A ještě bych tady dodal s jaksi příběhem. Jo? Nespochybnitelné osobnosti, po kterých by se mohla naše škola jmenovat, bych v tomto jaksi našem konkrétním případě nevolil. Statisticky nejvíce škol v České republice odkazuje svým jménem na Komenského, Masaryka nebo nově Václava Havla. Pro mě osobně se tím ovšem jedinečnost malinko ztrácí i přesto, že jsou tyto školy v místech, kde tyto lidé působili, narodili se, žili, případně zemřeli. Dovoluji si proto předložit návrh, který vás jistě nebude šokovat, ale který má mnoho logických důvodů. Osobnosti, které jsou spojeny s Lipčicemi a mají jak regionální význam, tak celonárodní přesah není mnoho. Víceméně jedinou, ale o to pozoruhodnější, je pak bezesporu Karel Haschel. Člověk, který prožil skutečně neobyčejný život a řekněme, má všechno, alespoň z mého úhlu pohledu, co by měl hlavní hrdina mít. Pevný charakter, neuvěřitelně pestrý životaběh a sadu obdivuhodných vlastností. Nebudu vám tady dávat přednášku o Haschlerovi, ale základní data dávají tušit, že se nejednalo o tuctového člověka, který by se bál prezentovat svůj názor. Rozhodně nešel s davem a právě proto bych volil tuto pozoruhodnou osobnost, která by lipčické škole pomohla z tohoto davu, rozumějte zástupu bezejmenných škol, že vystoupí. Za sebe si tedy myslím, že jaksi vhodný název školy od 1.9.2021 by byl základní škola Karla Haschlera Lipčice na Vltavu. Do karet nám případně hraje kalendář, protože na letošní rok připadá na prosinec 21, připadá 80. výročí úmrtí v roce 2019, což taky není daleko, naopak uplynulo 140 let od jeho narození. Navíc by
když jsem koncipoval před několika měsíci své úvahy ohledně školy, byl jsem na jednu stranu překvapen, že v České republice neexistuje žádná škola nesoucí jeho jméno. Dovolil bych si tedy vás požádat v této souvislosti a jaksi v souvislosti se jaksi zasedání zastupitelstva města o zvážení a projednání jaksi tohoto bodu a případně řekněme odhlasování změny názvu současné lipčické školy, která se jmenuje že základní škola Lipčice nad Vltavou, čárka, okres Praha západ, to je oficiální název, na základní škola Karla Bašleda, čárka Lipčice nad Vltavou. Jo? Tento můj návrh na změnu názvu příspěvkové organizace projednala pedagogická rada základní školy Lipčice nad Vltavou dne 17.3.2021, kdy bylo 27 hlasů pro, nikdo proti a nikdo se nezdržel. Jo, takže to komentovali někteří kolegové, kteří se zmínili v tom smyslu, že nepamatují takové konsenzuální hlasování ve škole. S návrhem byla následně seznámena rada města Lipčice nad Vltavou na svém zasedání dne 24.3.2021, zápis číslo 5, 2021 a vyslovila se taktéž pro návrh. V neposlední řadě byla se záměrem obeznámena školská rada základní školy Lipčice nad Vltavou na svém jednání dne 12.4.2021 a vyjádřila rovněž tomuto návrhu podporu. Připravil jsem pro vás, jak si podklady, to znamená návrh, nebo připravili jsme s kolegy návrh na změnu příspěvkové organizace, kde máte krátký postavec shrnutí toho, co jsem tady naznačil. A pak máte jaksi obecná ustanovení při změně názvu příspěvkové organizace. Ten, řekněme, ta případná změna připadá v úvahu o té, co tu změnu názvu projedná zřizovatel, potažmo zastupitelstvo města, to znamená zřizovatele. Následně my můžeme požádat, že nebo lepší řečeno zastupitelstvo to odhlasuje, provede se změna zřizovací listiny a následně potom ten koloběh je jaksi celkem, řekněme, zřejmý a běží. Jo, podání návrhu potom na změnu jak obchodním rejstříku, tak do všech jaksi rejstříků škol a školských zařízení v této republice. Jenom tady zdůrazňuji, že právě s ohledem na to, že škola by ráda, řekněme, s tím novým názvem vstoupila do školního roku 21-22, tak se to dostalo na zastupitelstvo dnes, protože pozdější projednání by, řekněme, nekomestnili. Jo? Co se týká krizů a tak dále. Takže ještě jednou si vás dovoluji požádat o zvážení tohoto návrhu. Případně samozřejmě jsem připraven zodpovědět vaše dotazy. Tak, děkuji za pozornost. Tak, děkuji panu řediteli základní školy. Dovolil bych si ještě předtím, než otevřu diskuzi k tomuto bodu, konstatovat, že bod změna názvu byl projednán usnesením rady 10/5/2021. Otvírám diskuzi na téma změna názvu. Mně se vždycky to líbí, jenom bych chtěl se zeptat, do jaké míry se počítá s tím, že by s důvodem té změny a s osobností, která vstoupí do povědomí žactva, budou seznámeni žáci, zda to bude v rámci vlastní vědy, nebo jestli to budou nějaké jiné programy, které by umožnily, aby vlastně generaci, která pro kterou už našli, tedy trochu odstažení, tak aby s tím byli seznámeni. To je jedna poznámka. Druhá poznámka zní, že náš Lipčický občanský spolek, jak jistě víte, pořádá akci, která připomíná Karla Bašleda, a to já se domnívám, že už to bude letos 8. nebo kolikátý ročník, čili jméno Hašlerovo není v obci mrtvé a účast na této akci je taková, že mě to opravňuje k tomu, že to bude dobře přijato i veřejnosti, ta eventuální změna. A naposledy bych se chtěl zeptat, co bude se Sovičkou Mercy.
Tak, já myslím, že to jsem možná trochu opomenul, ale právě řekněme s tou časovou bonifikací, kterou jsem tady byl vybaven, že, nebo tou dotací, tak samozřejmě škola plánuje, že řekněme by v září, jo, ta příprava by začala teď, ale od září bychom měli měsíc Karla Haschlera, to znamená, že bychom v tom duchu těch projektových dnů, které ve škole byly a které byly zaměřeny na různé aktivity, tak bychom právě zaměřili na jaksi Karla Haschlera, protože tahle ta osobnost je tak jako květnatá, co se týká těch činností, jo, který jako vykonával. Jo? Byl to prostě hudebník, jaksi, jo, divadelník, jo, to znamená herec, a byl to jako podnikatel a tak dále. Takže určitě to máme v plánu a neskončilo by to jenom tím, že bychom teda 1.9. řekněme vyvěsili jako, nebo přemalovali štít. Nicméně ta změna je právě taky motivována tím, že bychom cíleli, jo, skrze Karla Haschlera prováděli projektový dny, které by mohly být zahrženy, jo, na zeměpis, na dějepis, jo, a na všechny tyhle ty další jako výchovy, které tady máme. Jo, takže skrze Karla Haschlera se nám právě díky tomu, řekněme, ten květnatý zájem můžu a mnoha zájmů, který měl, tak se nám tady otvírá, potažmo škole, potažmo žákům, opravdu široký pole působnosti. Tak jestli to takhle stačí, potom samozřejmě to, že Lipčický občanský spolek tady pořádá Haschlerku, tak samozřejmě s tím jsem seznámen a myslím si, že kdyby k té případné změně došlo, řekněme teď a tady, tak bychom mohli vstoupit okamžitě v jednání a řekněme skoordinovat, jo? Řekněme ty aktivity, které vy tady máte v tom září, tak je řekněme skoordinovat, jo? Vzájemně. Takže to musím jaksi odložit. No a slovičce merci, řekněme, jo, pomalinku zvoní hrana, řekl bych. Jo, to znamená, že ta jako maskot školy končí tak jako ta, jak to dopadne. Děkuji. Dotazujeme se na další. Já bych jenom možná chtěl poděkovat, že jste zmínil ve své prezentaci, že máte ambici měnit a změnit školu. A já si část toho předávání považuji za jeden z prvků toho školu změnit. Sice asi ne to úplně nejdůležitější, ale samozřejmě na to se správí. Takže držím vám palce a pokračujte. Děkuji. Vyřiš se to. Já myslím, že na první obhledně držení palce a tak, tak to je to úplně asi tady. Se těší, že bude velká paráda. Ve škole Haschlera mám jediný dotaz. Zdali to změna byla projednána s jeho příbuznými jedním synem žijícím, jestli s tím rozhodně nejsi souhlasí. Tak, samozřejmě to jsou záležitosti, které jsme brali v úvahu, ale zatím jsme si v kontaktu nejsme. Jo. Ten někdo tady říct na rovinu. Nicméně, tady ta změna není přijímována tím, že on s tím musí souhlasit. On by s tím měl být obeznámen, ale ten jeho souhlas. Já si myslím, že to je tak jednoduchý záležitost, jo, že určitě, ale tohle to je záležitost důležitá, ale to není vůbec jen. To jsou i další příkusy, které tady byly na Haschlerce, které tady objevily. Takže určitě, ale počítáme s tím zakomponování těch žijících příkusních na Haschlera do této změny. Další otázky? Já nevím, ale dotaz jenom, když si potvrdíte upřímně, sama jsem nad tím přemýšlela, když nám to přistálo na plánu, co vedlo nebo školu a jediný důvod mě napadlo, přesně ten, jak jste zmínil, udělat s tou čáru za milostí a začít jako tu školu nějak jinak, co jste teda potvrdil. Určitě. Já s tím jako nemám největší problém. Dobře, děkuji. A případně, když teda se jako stát, tak můžeme dát kontakt na tu pravodušku. Perfektně, určitě. Která nám jezdí na Dobře, děkuji. Tak, pokud ty záležitosti jsou další dotazy, děkuji vyjádření. Abych jenom chtěl, že mám pana ředitele. Je to na tomto plénu časté, zápisy té školské rady se na tom plénu neobjevují nějaký rozumný lůk, jako té, co proběhne školská rada. Například od tohoto bodu vlastně školská rada tento bod projednávala 12.4. Máme 3.5.
ten zápis tam dal, jedině se vlastně nemůžeme seznámit pořádně s tím, co na té školské radě vlastně proběhlo. Mimo i tento krok, mimo tento bod, kdybych si jenom poprosil, jestli v tomto můžete také něco vykonat. Jestli můžu říct, to je asi věc na mě, ne na pana ředitele, jako na mě, na předsedu školské rady. Omlouvám se, že to je vždycky se zpožděním, pan ředitel na té školské radě bývá pravidelně jako host. Vždycky nějakým způsobem se snažím od kolegů získat vyjádření k těch zápisům, než je zveřejníme. Musím postupovat nějakým způsobem, že když to odpověď třeba nebude do týdne, takže prostě to vezmu, že jsou bez připomínek, a aby jsme ty zápisy tam dávali jako aktuálně. Děkuju tady za tu poznámku. Zcela upřímně, já jsem na vás ukazovat. Je to tak. Je to tak. Dobře, podáš. Díky. Zeptám se, máme je v záležitosti změny na základní školy. Pokud to bude tak nedělí, přištu vám dále usnesení. Usnesení číslo 1/17/2021. Ze 17. jednání zastupitelstva města Lipšice nad Vltavou, konaného dne 5.5.2021. Zastupitelstvo města souhlasí se změnou názvu školy základní škola na základní škola Karla Haštera Lipšice nad Vltavou. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? 14. Ano. Proti? Nikdo? Zdržel jste? Nikdo. Děkuji, pane řediteli. Já taky děkuji. Já už jsem četl jedna hleda. Dobře. Tak, přistoupíme k dalšímu. Děkujeme. Samozřejmě můžete se posadit. Sledovat. Přistoupíme k dalšímu bodu a tím je bod schválení závěrečného účtu města na rok 2020. Poprosím, že se ještě centrově přichodu zůstane, aby se udělalo. Takže dobrý večer, vážené kolegyně, vážení kolegové. Na dnešním zastupitelstvu budou předkládat celkem 4 body. Všechny tyto body byly projednané na finančním výboru a všechny byly doporučeny ke schválení. Nyní tady k tomu avizované finančnímu výboru, který je schválení závěrečného účtu za loňský rok. Město předkládá zastupitelstvu závěrečný účet za rok 2020, protože teď mu ukládá zákon o rozpočtových pravidlech územních rozpočtů. Souhlasu s tímto zákonem byl závěrečný účet zveřejněn na elektronické úřední desce města minimálně 15 dní před konáním volebního. Závěrečný účet obsahuje zejména přehled plnění příjmů a čerpání výdajů, hospodaření příspěvkových organizací zřizovaných městem, zprávu o přezkoumání hospodaření města krajským úřadem. Čerpání rozpočtu za rok 2020 jsme v minulé schvalovali a schválili na minulé. Kontrola hospodaření provedená krajským úřadem nezjistila žádné chyby. Kolik asi na úvod, pokud máte nějaké komentáře, děkuji, že to dobře. K bodu finance. Pokud mi nebude, přišlo vám dále usnesení. Usnesení číslo 2. Zastupitelstvo města schvaluje celoroční hospodaření města a závěrečný účet města za rok 2020, včetně zprávy o přezkoumání hospodaření města za rok 2020, provedené na krajském úřadu nezměnilo. Kdo je pro přijetí usnesení? Ano. Kdo je proti? Zdržel se? Tak, bude pokračovat ve stejném toku, poprosil bych předsedkyni kontrolního výboru o prezentaci bodu schválení účetních závěrů za rok 2020. Děkuji. Protokol o schválení účetních závěrů za rok 2020, který máte více, obsahuje rovnou výzka zisku a ztrát, zprávu o provedení inventarizace a zprávu o
13 364 267 což pro srovnání s předchozím obdobím je zhruba o 2 miliony více. Ani zde nebylo krajským úřadem zadáno žádné pochybení. Pokud tak není, dávám přesuval na usnesení číslo 3. Zastupitelstvo města svého začetí závěru města za rok 2020, včetně hospodářského výsledku za rok 2020 vyšší 13 364 267 Tak, kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Děkuji. Děkuji. Nikdo zdržel se? Jeden. Rozpočtové opatření číslo 221, kde to bylo čtvrtý? Třetí. No pro mě je to čtvrtý, protože to tam přes. Tak. Dobře, tak ano, v rámci toho rozpočtového opatření číslo 2 dochází na příjmové straně k navýšení o 139 900 korun, a to v položce na stejné straně prvního listu. A je to položky 41.11. Jedná se o příspěvek ministerstva financí, který má zhodnota kompenzaci daňového balíčku, a tento příspěvek bude obcím, ne obdobné výši připisovaná v každé čtvrtletí. Jedná se o obdobnou kompenzaci, která proběhla vlastně v té čtvrtletí. A nyní se pojďme jednotlivě podívat na úpravy, které jsou navržené na straně výdajů. U první změna se nám se týká paragrafu 31.13, což je rekonstrukce toalet v základní škole. Zde se jedná o akci, která byla plánována a započatá v loňském roce a byla na ní alokovaná částka výše 1 milionu korun. Proběhlo výběrové řízení na dodavatele, nicméně přišla pouze jedna nabídka, a to ještě v vysoké výši, čili nebyla přijata. A prostě proběhne v roce 2016 práce a po práci jsme se provést na budou. Dobré, že se provede lepo, v provozním rozpočtu na rok 2021 byla na tuto akci alokovaná částka pouze 500 000 korun, která je ovšem nedostatečná, a proto je třeba ji navýšit na původně plánovanou výši 1 milion korun. Takže jestli jsou k tomuto další nějaké dotazy nebo komentáře, pak bychom postupili další. Takže my jsme diskutovali od toho, takže diskutujeme k tomuto. Nejsou odpětné dále. Na prvé výrazka technici bych mohl vzdělat nějakou poslední hlasování do těch položkách. Dobře, rozumím. Takže, protože mám samozřejmě jinak navržený ten druhý schvalování, tak bych tě poprosil, aby se formulovala. Prosím jednat, když se změnilo vlastně a jednotlivá usnesení, že se bude hlasovat o položce, s čímž nemám vůbec žádný problém, ale v materiálech to takhle vlastně představení, v jakém čase se tohle to vlastně stalo. Znamená to, že od teďka budeme už vždycky hlasovat? To je na jeho. Takže pojďme dál. Zeptám se tedy, buď si to předneseme, a pak to i budeme souhlasit. Tak to
můžeme rovnou, tak já se teda pak bych tě poprosil, aby si formuloval. Dobře, tak já se teda poprosím teda o hlasování, zda zastupitelé souhlasí s navýšením paragrafu 31.13 a akce rekonstrukce tohle do základní škole o 200 000 korun. Ano, rozumím. Kdo je pro? Proti? Nikdo, zdržel se, nikdo. Dalším bodem, kterého se týká rozpočtová změna, je se paragrafu 34.19, rekonstrukce areálu AFK. Tady bych ráda zdůraznila, že tato akce proběhne pouze za předpokladu, že bude úspěšně přidělena dotace na tuto akci od Národní sportovní agentury. Ten poměr dotační by měl činit 70% z agentury a 30% spoluúčast město. V rámci této akce se ve třech etapách navrhuje zrekonstruovat areál majetku města v Letkách. Konkrétně jde o rekonstrukci a rozšíření hlavní budovy, dále o rekultivaci dálního hřiště a rekonstrukci bývalých kabin pro žáky. Odhad celkových nákladů na tuto akci činí 6 milionů korun, spoluúčast města by tedy činila 1,8 milionů. AFK nám k tomu poslal další... Jenom si měl, že ty částky jsou včetně DPH. Jsou včetně DPH, děkuji. AFK nám k tomuto poslal další podklady a o tom se na dnešní zastupitelstvo dostavil předseda AFK, pan Günther Bittenkl, kterému bych si předala slovo a on nám k tomu řekl. Pane Vincenku, poprosil bych vám, abyste stručně popsal tu situaci. Já vám přeji hezký večer, děkuji za slovo a za možnost osvětlit naši dětskou, jak jste říkal, tak volený klub AFK Lipčice je mnoholetým uživatelem a spravovatelem majetku města, protože sportovní areál Letkách je v majetku města. Jelikož po dlouhé úvaze a četnosti jakoby lidí, kteří nám přibývají, to znamená základy především mládežnické a vůbec zájmu o sport jako takový, jsme došli k závěru a souvisí to s tím, že nově vznikla Národní sportovní agentura vypsala dotační programy investiční, které se týkají i modernizace sportovních zařízení. Jelikož jsme řádným správcem vašeho majetku, tak dokážeme velmi realisticky vyhodnotit stav, současný stav kabin a vůbec zázemí tohoto sportovního areálu a myslím si, že už se na ně malinko podepsal ten čas, ale by bylo potřeba malinko přistat k tomu, aby tento areál dostal tu možnost modernizace a tím opět rozkvět k tomu, že z našeho pohledu se jedná o velmi hezkoji umístěný v hezké lokalitě a v širokém okolí. Myslím, že ani tohle z toho, takže to krásný areál nepotkáte. Vedlo nás tomu to, a proto jsme oslovili město, ten podmět vzešel z naší strany. I z toho důvodu, že si nemyslíme, že ten areál, který by měl vyjívat jenom fotbalový klub, aby tam bylo prezentováno, takže fotbalisti si vymysleli, že potřebují udělat nový šatně nebo upravit okolí sportovního hřiště. Myslím si, že ten areál by měl celospolečenský sloužit celému městu, všem všem spolkům, všem sportovním spolkům, ale jejím aktivitám a tomu je zapotřebí opravdu, aby doznal některých úprav, které jsme navrhli ještě v jednotlivých bodech. Z vašeho pohledu, jak jsem vám osvětlil, tak třeba díky koronavirové situaci jsme oddáleli na problém s tím, že náš nadřízený orgán, ten Fakt Fotbalová asociace České republiky, nám neustále přikazuje vylepšování jednotlivých věcí a současný stávající stav kabin rozhodčích, kabin hostí, stíhaček a různých věcí sociálního zázemí, které souvisí s tím, abychom mohli důstojně pořádat sportovní utkání nebo sportovní soutěže, tak jsme to dostávali na spousta výjimek, ale dochází pak i penalizacím finančním a různým. A co je nejhorší, dochází jakoby k pošramocení pověsti toho klubu a celého města.
Takže jeden z těch důvodů nás vedl k tomu, abychom požádali vás jako zastupitele tohoto města o pomoc, o vyjádření, o rozval o tom, jestli opravdu tento krásný areál neposunul do lepšího stavu, protože třeba co se týče budovy, jak tady bylo zmíněno, zázemí mládeže, která byla 20 let nevyužívána, já s chodou okolností, když jsem krátce v tom úřadu předsedy spolku, tak jsem se pítil po tom, proč vůbec ta budova je nevyužívaná. A došel jsem k tomu, že prostě tam došlo k nějaké administrativní chybě a v podstatě jakoby neexistovalo. A existuje, má to je čisto popisné. Je to budova, která je myslím si, že v takových areálech velice nadstandardní, protože vzniká mnoho prostoru pro využití, jak říká, nejenom fotbalistů, ale všech sportovních krajů, jsou tam tři krásné šatny, sociální zázemí, prostor na kanceláře a myslím si, že s minimální opravou může sloužit tomu areálu daleko více než jenom tak, že na to koukáme jako slancem pohodního. Takže za mě je to zhodnocování majetku města směrem k pohybu a sportu, což nám ukázala minulá doba, krátká minulá doba, že se po to pořád mluví a málo se to dělá. Já myslím, že my máme na to možnosti a že město Lipčice má hodně sportujících dětí, hodně sportujících i dospělých, hodně sportovních kroužků. A to znamená to, že když my jsme teďka městem pověření, aby jsme spravovali ten majetek, takže my jsme schopni a ochotni se dohodnout s jakoukoliv jinou organizací na využívání toho areálu, protože si myslím, že by měl sloužit to město, je dostatečně velký. A po dobrých úpravách si myslím, že může další desetiletí velmi nadstandardně sloužit tomu, čemu by měl sloužit, a to je zdravému pohybu a komfortu obyvatel. Takže to asi v krátkosti za mě, pokud budete mít nějaké otázky, na které budu moc odpovědět, budu velice rád. Já děkuji předsedovi za vysvětlení a teď to dává vysvětlení na diskuzi. Pan Soufal? Já ten návrh už nám bežnou podívat na finančním výboru. Dobře, říkám, že ho podpořím, myslím si, že podporovat volnočasový odpověď v městě je právní, využít dotace je taky právní. Pokud vím, tak jste s městem jednoho odkumura. Je to od částce 1,8 milionů, je to poměrně velká částka, je to částka, kterou dostáváte nadstandardní peníze, kterého byste dostáváte pravidelně. Takže bych se chtěl zeptat, a ne vás, ale pana Peníčka a pana Bartoše, jestli jste v rámci jednání o tomto projektu navrhovali fotbalistům, že by si třeba mohli zvednout svoje poplatky členský nebo nějakým jiným způsobem získat dodatečné peníze na pořízení toho areálu. Já musím říct, že tímhle tím způsobem jsme nejednali. Myslím si, že je to investiční záležitost a jak už tady zaznělo, je to investice ne jako řeknu primárně pro fotbalisty, oni samozřejmě budou asi nejvíc využívat, ale je to prostě investice do městského majetku a jak už tady zaznělo, tak je tím záměrem i to, aby to využívali ostatní spolky, aby ten areál třeba využívala nějakým způsobem i základní škola. Takže ta úvaha je, nejsou to peníze navíc, abych tak řekl pro fotbalisty, jsou to peníze navíc, které investujeme do městského areálu, který potom může sloužit tady pro ty účely. Takže takhle vlastně široký veřejnosti a dětem, mládeži a podobně. Ještě teď jsem to vás neslyšel. Široký veřejnosti, dětem, mládeži a podobně. Včetně taky. Jestli bych to mám doplnit, tak samozřejmě kdo ten areál znáte, já myslím si, že tady jsou lidi, kteří ho využívají mimo toho, aby tam chvíli vyhrát fotbal. Tak je tam nádherný dětský sportovní hřiště, který je velmi naštěvovaný. K tomu slouží ta klubovna, která se otevírá, aby se mohly občerstvit ty děti, ty maminky nebo ty rodiče, dědečkové, kteří tam chodí a to je s tím spojený, protože ty sociální zázemí té klubovny už není úplně v luxusním stavu. A co se týče toho zvedání příspěvku, víte, že ta ekonomická situace rodin tady v tom městě nebo i okolí není úplně růžová, konec tím, co se teďka stalo, ta doba pro nás nebyla pro nikoho lehká. A my jsme třeba z těch příspěvků, které nám poskytlo město, za který jsme velice rádi, tak jsme teďka nainvestovali třeba do opravy celého politického hřiště. Dali jsme brigádu velkou, nakoupili jsme materiál a celý to hřiště jsme zrekonstruovali z části těch, které z těch dostáváme. Poměrně u částek peněz investujeme do úhrady médií, to znamená elektriky, plynu, vody, protože ta spotřeba je tam poměrně velká. Pro vaši informaci, Lipčice jako fotbal mají po dlouhé době ve všech kategoriích svoje družstva, což si myslím, že je výsledek toho, za prvé, že se to město omlazuje, že bývá malé populace a za druhé zájem ten sport.
nejenom o fotbal, ale celkově. A v současné době máme 65 registrovaných malých dětek nebo dětek ve školním věku, takže máme přípravkový žákovský, žáky, dorostenecký družstvo, máme družstvo dospělý, který si myslím, že velmi dobře reprezentuje ten fotbal. Takže i z toho důvodu se nám vedlo, aby samozřejmě máme dál v plánu i z přidělených příspěvků mimo rámec této dotace. My nevíme, jestli dopadne, protože o tuto dotaci žádá celá republika. Je tam alokovaných nějakých, myslím, že 6 miliard korun a to se všechno rozebírá. Maximální stop té dotace je 10 milionů korun a těch žadatelů je neskutečně. Nejedná se jen o fotbal, ale všechny sportovní organizace, které mají možnost žádat, tuhle investiční dotaci tak žádají, že? Takže my jsme jenom zaujímali to stanovisko takhle rychle, protože ten dotační program je vypsán až do roku 2022, do 36. ale samozřejmě ty kasety, které se udejvají, až udejou úplně, tak se to uzavře dříve. A čím dříve bychom mohli zažádat, tím máme větší šanci nějaké peníze dostat. Většinou ze své zkušenosti je to tak, že já jsem žádal teď v nejkratší době i pro fotbal, i pro fotbal na Dukle, kde pracuje i pro jinou organizaci na NSA, dotace a oni ty alokované peníze, které mají, tak potom přidělují nějakým poměrem koeficientu, takže se může stát, že zažádáte o 6 milionů, oni řeknou, jo, my vám přidělíme ale 4 milionů. Jo, takže je to pokus o to, přivést ještě další investici na rámec investice města, která je vždycky bolestná, to víme, protože to je ze společné kasy. Podporu státu a potom město prostě jako zřizovatele udělat zase něco hezkýho a za pomocí těchto peněz něco dolepšit, co bude dlouhodobě sloužit tomu městu. Já bych se jenom zeptal na výši těch členských příspěvků, které máte. Tak členské příspěvky jsou 1000 korun roční a pak samozřejmě se platí ještě 100 korun za členské příspěvek patří, že jo? Každý ten hráč tady nastupuje, musí být ještě, když se platí patře, takže zase nejsme takový klub, poskytujeme to na úrovni víceméně okresního fotbalu, akorát dorost nám postoupil do krajské soutěže a hraje tam i A tým mužů, který postoupil do B třídy a dva roky usiloval postup do třídy výše a bohužel díky zrušení soutěží se to ani nemohlo povést. Jinak víceméně to vnímáme jako společenské záležitost, jako výchovný proces, pomáhat těm rodičům a rozvíjet ty dítě nejenom po stránce mentální a hlavně pohybový, protože ta pohybová struktura našeho národa, aby o čem mluvím, jde rapidně dolů. A pak to má součinnosti i se zdravotníma problémama, protože vážně zdravotní zaradění a prvních věcí. Pak, když můžete pomoct v jakékoliv formě, tak je to ten největší dar, který můžete dát. Jo, takže z toho tady budu. Tak děkuji, já bych prosil zastupitele, aby něco dělal, ještě Mašeko. Já bych asi předně chtěl ocenit to, že to, jestli to chápu správně, zaříkujete. A to znamená, že jste jako našel hodný dotační titul, chtěl jste to z 10. iniciativy posouvat tu věc dopředu, což jako z pohledu toho, že vlastně zhodnotujeme majetek, my se snažíme se o to zhodnotit majetek z větší části z státních peněz, je jako nejlepší cesta pro mě, to jako je super, to bych vás jako chtěl velmi ocenit. Současně to pro mě ale znamená taky to, že můj případní souhlas je v zásadě podmíněný. A já vnímám to, že usnesení, které budeme přijímat, je vlastně podmíněný, to znamená, peníze se budou vyčleněvat pouze v případě, že dotace je skutečně přidělená. Protože bohužel celou částku si město podle mě prostě nemůže dovolit. To znamená, vlastně to usnesení bude znít, že dotace bude pokrývat 70% vlastně celkový nákladů. Myslím si, že v konečném součtu, pokud by došlo na ten scénář, co jste vlastně realizoval, že nemusí být vlastně přištěnuta celá ta částka, takže se dá upravit vlastně i ta realizace nějaké částky, že by se vypustily a realizovalo by se jenom to vlastně nejdůležitější. Ale jinak jedeme samozřejmě tu maximalistickou variantu. Pan Šuster, tady zaznívá argumentace, že se bude investovat do majetku města. Pro mě je to samozřejmá argumentace, nicméně stejnou váhu dávám tomu, že se bude investovat do rozvoje ve
prospěch zejména teda těch mladých kluků, těch mladých hráčů, kteří z toho budou profitovat. Takže v tomhle směru jako nemám s tím žádný velký problém. Souhlasím s Romanem v tom, že by to mělo být podmíněno tak, aby ty peníze byly použity v případě, že teda ta dotace dali pánu, že osobně mě samozřejmě přesvědčuje to, že tam myslíte taky na občerstvení dědečků. Myslím, že ještě vypolivně se hlásili věci říše, máte nějaké vyjádření? Když vstoupíte do areálu, tak teď celé jenom hřiště, ta stará budova nebo původní budova, aby tohle ta přední se vybudovala až na základě původní a mosty. A my ještě ten byt nebo už? Ten byt je tam zachován, akorát je v dezolátním stavu, ale po rekonstrukci je prostě obyvatelný, je tam všechno funkční. To znamená, já jsem tam popsal jenom ty nejnutnější opravy, které by tam byly potřeba udělat, aby ten barák nebyl nahrlý a aby prostě se tam dalo vegetovat v rámci hygienických předpisů, které musíme dodržovat a myslím si, že budou daleko více vyžadovány po této době, než byly předtím. A ten byt, pak když se dá dohromady, tak je funkční. Samozřejmě. Já se chci ještě zeptat, vy jste zmínil, že ten prostor je dostupný a přístupný ostatním spolkům, nebo že to tak plánujete. V tomto pohledu už proběhne nějaké jednání, máte něco před připraveného, domluvení, nějakou spolupráci? Já myslím, že v tomhle městě žijeme dost dlouho, nebo aspoň hrát a jakoby plánovaný a poslovovat, je to městský areál, já myslím, že spravovat, dalo ho do zprávy fotbalu, je to pravda, dlouhodobý zprávy a my se jako snažíme starat nejvíc, jak umíme, nicméně jsme se všemi spolky, hlavně sportovními spolky v tomto městě naladěni na stejnou hmotu, to znamená na výchovu dětí. A pak, když přijde jakýkoliv požadavek ze strany města nebo ze strany toho spolku na nás, na výbor AFK, tak se tím samozřejmě budeme zabývat a jsme připraveni a už jsme spolupracovali při dětských dnech a jiný, to byla malina a jiné organizace a vytvářet to prostředí tak, aby to bylo hlavně pro ty občany toho města, protože my to neděláme pro sebe, my samozřejmě máme rádi fotbal, já mám rád, to asi všichni víte, ale to poslání spatřování je úplně jinde a tak to prezentuje u sebe na dobu, kde jsem taky předsedou spolku a mám tam 400 dětí. Ale to poslání je přece o tom, aby jsme ty děti vychovávali a spolu vychovávali. Takže pak, když přijde organizace, která řekne, že chce každý týden pátek odpoledne si tam zacvičí za dvě a kloužišti, tak my s tím určitě problémy nebudeme. Ale potřebuje ten každý sportovní areál a každá taková dostat větší aglomerace sportovní má nějaký provozní řád, který pak schvaluje většinou provozovatel, nebo majitel, je to určitě nebo kdykoliv jiný. Takže my s tímhle problém nemám a právě proto to nabízím. Proto bychom byli rádi, kdyby došlo k rekonstrukci, protože ta dotace vám umožní to udělat rychle. Já to nejedu. Vy musíte kumulovat zdroje, máte je najednou, oni vám dají nějaký prostě pošery, tak se vám poběhnout a my máme takovou představu, že kdyby se všechno dobře povedlo, tak ještě tento rok by se to dalo stihnout. No, není to zase tak masivní stavební zákrok, nejsou to tak masivní úpravy okolí toho hřiště, aby jsme to museli táhnout přes dva roky. Dalo by se to ještě v tento kalendářní rok stihnout, což by bylo úplně fantastický a myslím si, že by to byl dobrý počin do toho, myslíme všichni, takového volnějšího života, který nás na to se čeká. Tak, ještě vedení města, vy jste vstoupili do jednání s fotbalistama ohledně tyhle dotace, napadlo vás třeba zkusit řešit nějaký jiný problém v městě nebo využít toho stavebního závěru? Musím říct, že nevím jakým směrem směřujete. My jsme věděli, že je vypsaná, já vím, že to agenturu, tadyhle ten dotační titul, proto jsme byli rádi, že i fotbalisti přišli tadyhle vlastně s tím záměrem, protože jsme si řekli, že když je vypsaný tenhle ten dotační titul, to sportoviště je v nějakém stavu, ono to původně vlastně bylo celé iniciované těmi nedostatečnými kabinami v té hlavní budově, když to tak řeknu, a když jsme potom viděli, co ten dotační titul umožňuje, tak jsme se rozhodli vlastně to rozšířit i na tu zadní budovu a na jakoby revitalizaci toho vlastního hřiště.
Takže směřovalo to jakoby k revitalizaci tady toho areálu, musím říct, pro ty hlavní účely, které jsou nasměřované, ale je logické, že když dojde k svědčení vlastně té klubovny nebo také vytvoření vlastně jako malé tělocvičny tam takového prostoru, rekonstrukce těch zadních kabin, tak to samozřejmě otvírá možnost pro to další využití více spolky, více lidí prostě ve městě. Jestli si načujete k tomu, že tam mohly být vybudovány nějaké vysloveně jako prostory ještě pro třeba jiný nějaký spolek, tak touhle cestou jsme neuvažovali. Tak další dotazy. Já bych se chtěl zeptat, jak v tom návrhu ty přední budovy, jak máte klubovnu, tak přední chcete přistavit ještě jednu místnost, myslím, že nazvaná předsála nebo tak nějak. Ale ta klubovna je vlastně restaurace. Tak se chci zeptat, jak bude to předsálí využívat, jestli to znamená, že se jenom zvětší kapacita restaurace, nebo to bude využívat nějak jinak, a jestli může být využívána ta klubovna. Ta představa je taková, že ta stávající klubovna by zůstala v té podobě, jak je jeden přístavek, by měl sloužit právě k tomu a taky i na hlavní, by bylo vidět hlavní. Dneska je řeště, aby bylo vidět hlavní hráčů spoku. Je to spoku ta přístavba na tam odvedeném prostoru a bude separovaná, motivovaná stávající klubovny. Jako by klubko zima dneska, ale dá, aby se to dalo zakrýt v tom, aby tam mohli probíhat jakýkoliv jednání. Školení, hráčka, semináře, třeba hry malých dětí v zimě, když se to dá vyklidit a v zimě se to dá využít jako tělocvična. Takže jako taková víceúčelová místnost, která by prostě i zastupitelstva města, protože když se dá ještě zase tak kvalita nebude. Takže z tohohle důvodu volnu chceme zachovat, protože když se tam konají jakékoliv akce a moje myšlenka byla, já jsem to přednášel na finanční výboře v tom, že pak, když by se povedlo ten areál dát do lepšího stavu, tak v rámci propagace města se pokusit zajistit opět i jakoby nadstandardní věci v rámci reprezentačních zápasů a jiný, co obohacuje prostě tady to kulturní prostředí a ty lidi, co prostě upoutává tu pozornost na to město. A tu klubovnu potřebujete k tomu, aby ty lidi si měli někde se zakoupit, jo, protože já nevím, jestli tam chodíte, ale v letním období je každý den na tom hřišti prostě plno, ačkoliv se tam třeba netrénuje nebo už se nehraje, jsou to ty neděle otevřené. Takže tam jako se to využívá běžnému volnému hraní, prostě je to ohraničený prostor, kde ti rodiče mají daleko větší kulturu na děti, aby jim tam v té klubovně poskytujeme to základní občerstvení. Děláme se tam, protože to ani nejde z důvodu jakoby stavu kuchyně, ale to pití nebo nějaké prostě věci, které vám stačí poslat, tak jim občerstvení se tam tady dále zažít. No, já se ptám, protože vlastně tím předstálím, skoro zvolňáme si kapacitu té restaurace, což je komerční činnost. My určitě máte nějaký profit. Že vám to skáčilo, nejde o komerční činnost. Asi jste mě špatně pochopil, nebo já jsem se špatně vyjádřil, takže se vám omlouvám. My nerozšiřujeme hospodu, my budeme místnost na místo, která je více účelová, a ne k tomu, aby tam někdo protivil. Ale aby tam mohli, když prší, sedět hlavníky a koukat na své děti, jak je hrylo. Když bude město potřebovat, si tam udělat nějaké zasedání, co jsem tam udělal. Když budou potřeba děti tam cvičit, tak se to vyvíjí a bude tam děti cvičit. V žádném případě tam neděláme větší hospodu, aby jsme měli větší prostředí z toho. Dobře, děkuji. Tak, další dotaz. Já si se můžu zeptat, že to je malý hodná určitě myšlenka, jakože se bude zanadovat hřiště, pan gymnáz. A to mě zase zaráží teda přístup města. Určitě to není dneska poprvé, co slyšíte tohle myšlenku, tak že jste tam třeba nezakomponovali zase prostory pro malinu, když jsme teď jako na začátku přemýšlíte o tom, jak byste rekonstruovali ty prostory, tak proč se nesnažíte tímhle tím směrem vyřešit naši prostorovou nouzi? Nám nabízíte barák na náměstí, který nás bude stát minimálně 7 000 jenom na nákladech a provozních nákladech za elektřinu za vodu, což my jako nezisková organizace absolutně nemůžeme vyradit. Samozřejmě prvotní náklady na to, aby jsme v tom baráku, který možná bude ve stejném stavu, nebo možná i horší, než vy máte tam za ten byt, jak jste říkal, neviděla jsem to, ale jestli jste byli v tom domku na náměstí, tak tam nepřísem, je spoděra různá, prostě katastrofa. Tak proč vy zpočátku, když je nějaká vize toho projektu, si nesednete s panem Dittengler a neřeknete, jestli by náhodou nešlo vyřešit tu situaci? Proč zase budete lejt peníze do nějakého baráku, aby my jsme to mohli strávit možná rok, možná dva roky. Tak já si myslím, že na to bylo jako vás, města se
otázka s kolkama je úplně nula. Já jsem si to... Je to na vás otázka. Já jsem, je to otázka na to, ale jestli teda můžu. Tato dotace se týká dotace sportovního areálu a vzniká tam sportovní zařízení. Jestli se nepletu, tak Malina není sportovní oddíl, který by vytvářel sportovní činnost, takže ta rekonstrukce, která se tam vytváří, areál AFK, je rekonstrukce sportovního areálu prostoru pro sportovní aktivity. Také realizujeme sportovní aktivity. Třeba já nevím, osminu našich kurzů tvoří sportovní aktivity a platíme zbytečně nájem někde jinde. Sem se do Sokolu my úplně nevejdeme, takže musíme vždycky čekat na to volné okýnko, co jsme tady mohli být. A když se nedostaneme, musíme jít v upírku nebo někam jinam a tam platit nájem. Proto se ptám, jestli není teď ta příležitost na začátku, když se bavíte o to, že teda by byla možnost tam zrekonstruovat, tak abyste přizvali ty spolky a řekli si, dobře, skauti nemají kde být, Malina nemá kde být, nevím, to ještě řeší nějakou prostorovou mluvy, a jestli by nebylo jako hodný teď se o tom pobavit, jestli by jim to třeba vyhovovalo a co by oni potřebovali tam realizovat. A my prostě tam aspoň část těch kurzů můžeme udělat. Nehledě na to. Já myslím, že jestli se vám jedná o činnost takovou, abyste měli stálý místo, tak to bude velice složité. Já nevím, jestli znáte tu budovu za ní. Ty prostorové jakoby dispozice té budovy a jak to tam vůbec koncipované. Je to vyloženě jakoby šatna, která nemá rádi jakoby velký zázemí. Jde samozřejmě udělat to, že když se to zrekonstruuje a bude to, o čem jsem já tady hovořil, bude pevný nějaký provozní řád toho areálu, s tím, že ta hlavní budova, tu znáte asi všichni, tam jsou dvě kabiny, je tam malinká kancelář, protože jedna malá záru, malá kancelář pro rozhodčí nebo prostě takový kamerlik a pak klubovna za těch sociální zázemí, takže tam se ani nic rozšiřovat nebude, tam se to spíš musí zmodernizovat a upravit některé stavební úpravy, nevyhovující kotle na hodě v teplé vodě a podobné věci, ale víceméně by to mělo sloužit výhradně jakoby ta část je na občerstvení pro lidi, kteří přijdou do areálu a ta druhá část toho technického zázemí pro týmy, kteří tam hrajou, ale to trénujou. Dneska se tam stýká, že týkají dorostenci, žáci, reflaty, do toho máme zvící zní mančafty a je to teda pro mě velice už nepřistojné v tom. Správně bychom to měli pokladit, těch místech vyčistit a vystříkat a to všechno a to přijde, ty regule přijdou na zvýšení hygieny. To zatím budova, když se zrekonstruuje, tak já jsem o to hovořil, není vůbec problém, aby byste se tam jednou v týdnu sešli a udělali si tam svůj kroužek nebo sportovní aktivitu, abyste se tam přesukli, řekli si, co chcete dělat, co na to hřiště a na tom hřiště to provozovali. Nicméně, aby vám to sloužilo trvale jako nějaký stabilní zázemí pro nevím kolik, 20-30 lidí, tak to tak není, protože vy si tam budete chtít dostat věci, ale ta budova bude mít provoz, tam bude pět mládežnických družstev třikrát nebo dvakrát týdnu. Do toho sobota, neděle zápasy, které jdou na stíhačku. A my chceme z té přední budovy tohleto celý dát dozadu, aby v tom předku vzniknul větší komfort pro lidi, pro normální obyvatele a návštěvníky toho areálu. Aby se to tam nemístilo se sportovcema, protože to je z hlediska jakoby do budoucna, nebo už to taky nastavené je přípustné, aby se prostě vítali hráči, chodili přes lidi a my tam dáváme jenom řetízky a je to všechno nestandardní v tom světě sportu. A ta zadní budova by právě to měla oddělit, ten sportovní svět sportovců od toho privátního nebo toho civilního. Ale když vy budete chtít se tam každý týden nebo dvakrát, když se jít a udělat si tam jakoukoliv sportovní aktivitu nebo si tam udělat nějaké sezení, nikdo proti tomu nic samozřejmě nemá, ale jakoby trvalé si to, ale je z mého pohledu absolutně doloučit. Že se nám povede někam, někde se umístit a našich 19 pro 300 členů a 40 aktivit pro veřejnost ročně, to tady děláme, aniž by to asi než to ocenilo nebo jistě než to ocenilo, budeme snažit teda, budeme doufat, že pro nás nějaký prostor bude nalézt. Jsem rád za tenhle ten dodatek, protože tahle situace se tady periodicky opakuje. Malina při každé možné příležitosti prosí o to, aby nějakým způsobem byla vyřešena její situace a to
neustále není nacházeno, možná proto, že jako, mám pocit, že se na malinu pohlíží jako na aktivitu nějakých matek, který prostě se rozhodli, že si budou dělat něco, co je baví, trošku jsou tak upozorňovaný a vlastně oni se teď snaží se přifařit zoufale k něčemu, co na to není úplně hodný. Já si myslím, že malina svým rozsahem a svou agilností a svým přínosem pro město by si zasloužila naprosto koncepční řešení a maximální podporu města, aby tato nedůstojná situace už byla jednou prostě ukončena. Jestli vy teď chcete, že s tím nabít nějaký barák, na který jste jim zároveň teda nasadili cenu, kterou oni nejsou schopni zaplatit, tak je to zbytečná diskuze. Malina by měla být jednou z nejprioritnějších organizací, která tady je, přesně na roli všech těch spolků, o kterých se teď tady bavili. Tak, ale co se pan místostarosta teď může? Pan Dobša. Jenom pozoruju, že projednáváme baráka a ne malinu. Dobře, další. Já jsem taky chtěla vrátit do světu směrem do rozpočtového opatření. Pan místostarosta, to teď. Tak, já jen dovolím si říct, prosím pěkně, určitě jsou to slova závažná, uvědomuji si, že to tady bylo, že druhý tak probíhal s malinou, těch žádostí. Zařadíme do další zastupitelstvo, co se bude podat do 3 měsíců. Připravíme tedy nějakou investiční akci, takže konceptuálně obě strany nebo zastupitelé města dohodnou, že toto bude řešení. Dává se to návrh. Já bych jenom chtěl technickou poznámku. Toto je těžší, že třetí zastupitelstvo, na kterém se konceptuálně dohodneme o tom, že na další zastupitelstvo se musíme dát. Nikdo nic, počkejte, pane Soufane, já navrhuji, aby bylo předloženo jako návrh zpracovat konkrétní materiál pro nějakou investici, která se bude jmenovat třeba dům pro spolky nebo pro malou. Navrhuji, neříkám nic špatného. Dobře, navrhuji, návrh je dobrý, ale součástí toho návrhu musí taky být naprosto jasný program toho, jak do té doby, než se tohle to zrealizuje, bude ta malina přežívat. Ne, že jim zase dáme slib, který projednáváme po materiálu, ale jenom tomu chci říct, že pokud by jste si souhlasili, klidně si srčím tu hlavu do krátky a řeknu, že nechci zapsávat, až se dostanete do bodu, že si domů na starostou věc, aby vzniknul investiční návrh. No co mám, vědně vám nemá možné, ale co mám tedy? Protože tomu nevěříme, protože těch slibů já jestli několik let jednání s vámi, několik slibů, no, tak se tak na stáhodnosti návrh přistoupíme. Já jestli můžu. Věc maliny, můžeme o ní diskutovat v bodu různé. Teď tady řešíme investici do areálu a FK. Jestli můžu poprosit, věnujeme se to v bodu různé. Zástupkyně maliny, já jsem ještě neskončil, omlouvám se. Zástupkyně maliny vědí, že s nimi stále jednáme o prostoru, že s nimi stále jednáme o formě, jaká jim bude poskytnuta. Nedostali jsme se konce toho jednání. Neříkám, že je to vina té nebo druhé strany. Protože ta jednání pokračují. Jestli s nimi nejste spokojeni, jestli ta situace toho, že jsme vám chtěli poskytnout zdarma ten domek na náměstí, nakonec pro vás nebude vyhovující, nejsou to ukončená jednání, nemyslím si, že má smysl o nich tenhle ten okamžik toho zastupitelstva tady mluvit. Pojďme se posunout v rámci rozpočtové opatření číslo 2 dále. Tak, Roman, já aniž bych to jakkoliv rozmíchával dál, to není skutečně můj cíl. Do rozpočtového opatření malina určitě svým způsobem patří. Já se tady myslím, že to, co vzniklo nehodné a proč kolegové tady začali z koalice vzdychat a měl jsem to dost pochudné, je to, že během toho projednávání toho malina musel pan Vitengel stát a mělo se to přednostně řešit ten jeho bod. To je všechno. Chtěl bych to ukončit, prosím, jenom nad sázkou. Chtěl bych se zdat, jak je na tom A tým z pohledu Dobice, že by se ještě možná schválení tohoto bodu podmínil postupem a tím budou vyšší soutěží. Tak, zeptám se, prosím vás, pro jednoho ještě pro mě.
se Valina a spoužil konference Valina v zvoleném areálu. Vidím, že to jednání proběhne do termínu 10.5., to je toto pondělí. Je to proto, že určitě jde příspěvky, respektive podávání příspěvku do tohoto programu učí 4.6. Já bych si dovolil jako protinávrh panu. Zdali bychom se nedohodli, že tento návrh bude absolvován. Protože v tuto chvíli se může přihlásit každý, ale za podmínky souladu právě s podmínkama toho dotačního titulu, aby to bylo v pořádku, tak jak pan Vítel byl řekl. Jo? Za podmínky souladu samozřejmě ano, aby tam nebylo uvědomovaná nesouhlasí, protože vzhledem k tomu, že dotace končí 4.6., tak je to skutečně musela být do pondělí. Nemyslím si, že je to ten objekt, že to koupí do pondělí. A druhou stranu si myslím, že malinář zkoumání se může dotačit. Tak. Já si myslím, že to tady už pan Vitekl vysvětlil, jak je to s tou provozem. Chci se zeptat, máte další dotazy zastupitele k projednávání bodu? Pokud tak není, tak vás požádám k bodu číslo 2, rozpočtové opatření číslo 2, kdo schvaluje rekonstrukci areála FK v hodnotě 1 800 000 Kč českých. Rámci diskuze určitě rozumělo, že na Bělohradská minimálně Lukáčka ještě stejně vnímají ten soh nebo to usnesení, že je podmíněné. Je to normální nějakých dotace a já bych měl rád v tomto usnesení dotaci zakomponovat. Takže já jsem to technicky. V podstatě se jedná o to, že my musíme mít čísly, nebo žádat bude město, a že by to byly čísly toho, že protože ta dotace bude přidělená, tak město se zohazuje k té spolu účastu, že pak bude dělala ta naště. Já si říkám, že to zase. Jo, ale já to myslím, ono to je stačí formulovat v jedním větě, že ale to je v pohodě. V případě přidělení dotace se město zavázalo ke spoluúčasti 30%. Tak, když jde o celý slovo Suzane, aby nám zafungovalo. Jestli bych teda mohla poprosit vrátit se zpět k hlasování o paragrafu 34.19. Rekonstrukce AFK za podmínky úspěšného přidělení dotace. Kdo souhlasí s tím, aby byla částka v tomto paragrafu navýšena od 1 800 000 Kč? Mám opět technickou možnost. Ano, to jsou procesní usnesení. Ale k tomu závěrečnému usnesení, které máme navržené, které má nárová komise, je potřeba potvrdit k tomu závěrečnému usnesení. Případně, jestli bude další probíhat na další usnesení, tak bude pod tím už je dál. A zároveň ještě v tom usnesení to mělo být napsáno, by tam měla být věta, že v případě, že město obdrží tu dotaci, tak se zavazuje tuhle tu částku, tu částku poskytnout na tu akci jako spoluúčast. Protože to je podmínkou dotačního titulu, aby se město zavázalo té finanční spoluúčasti. Když si poskytnete prostředky v případě obdržení té dotace. Já bych přece jenom poprosil, jestli by Zuzana znova naformulovala to, co... Já jsme z toho bázen, ne? No, nejsme z toho bázen, ale my to naprosto, takže do toho skáče. No, já to teda zkusím, když takhle do těch výtků doplním. Pane, můžu jenom 30% výtků už účast až do výše 2,8 milionů. Takhle to by bylo nějak, to by tam bylo zaznout. Tak pojďme to dát dohromady, já si to budu zkoušet i psát. Takže hlasujeme o tom, abychom za podmínky přidělení dotace Já to mám,
já to tady mám, já tu větu mám napsanou, měla by tam ještě to usnesení zaznít věta, že město se zavazuje poskytnout spoluúčast ve výši 30% do maximální výše 1 800 000. Ano. Ještě jednou to přečteme, že jsme zavěřili, že jsme se výborní. Jasně, tohle to jsou procesy. To jsou procesy, které jsme procesy. Zeptám se tedy, kdo je pro přijetí tohoto operace, ale když se... 14. Proč přijetí, kdo je přijetí? Já bych ráda teda poděkovala panu Ubytejnovi za to, že nás navštívil a za jeho čas. Já děkuju vám. Děkujeme. Dobře, takže postupme dále do toho ocenění číslo 2. Pojďme na paragraf 36.32. Rozšíření bombária. Zde se navrhuje navýšení tohoto paragrafu o 50 tisíc, a to z toho důvodu, že současná kapacita bombárie je víceméně, nebo bude brzy vyčerpaná. A jedná se o investici do dalších rozšíření, konkrétně asi 27 nových schrán. Takže pokud k tomu něco máte, tak co se týká projektové dokumentace číslo 54.
tak tahle položka byla standardním způsobem projednána v minulém roce, byla schválena v rozpočtu, byla projednána finančním výborem, byla projednána radou města, byla projednána investiční komisí, byla projednána a schválena zastupitelstvem. V této položce nebylo jakýkoliv nestandardní postup, tak, jak byla schválena a jak byla zařazena do rozpočtu města. Vůbec nerozumím, proč tady říkáte něco, co skutečně není pravda. Projděte si dokumenty, projděte si zápisy a položka projektová dokumentace číslo 54 prošla úplně standardně a byla standardně zařazena do rozpočtu. Jestli narážíte ještě na tu další položku, o které se asi tady bude diskutovat, což je teda kanalizace a šlerva, tak tam jediný nestandardní postup, řekněme v uvozovkách, byl ten, že výběrová komise měla ten názor, že nemá vybrat ani jednu ze tří firm, která se tam té soutěže toho výběrového řízení účastnila, a i přesto teda se rada města a následně zastupitelstvo rozhodlo tuto částku do rozpočtu zařadit a tu projektovou dokumentaci nechat zhotovit. Ale skutečně ani v jedné z těch dvou položek nedošlo k nějakému, vy naznačujete se jako podvodnému nebo podivnému jednání, jak se to dostalo do rozpočtu. Nezlobte se, protože tomu se skutečně tady musím vymezit, protože jsem si procházel ty zápisy, bylo mi to zvláštní, když se tady diskutovalo na minulém zastupitelstvu. Tak, hlasujte se. Já mám pocit, že problém s tímto projektem byl právě výběrové komise. S kterým? S tím projektem to bylo 54. Projděte si dokumenty a zápisy. Není tomu tak. Já bych poprosil, myslím, že osobou povolanou je pan Červák. Já bych chtěl se rozhodnout hlavou, že ne, protože výběrovou komisí tato záležitost prošla tak, jak měla. Dobře. Děkuji už v záležitosti, nemáme další, takže zůstal poprosit tě na to půjde. Tak jestli teda můžu poprosit, že bychom přistoupili k hlasování o tomto paragrafu a akci projektová dokumentace CP24 doporučení. Kdo je pro navýšení částky u tomto paragrafu o 500 000 Kč? Takže hlasujeme pro. 13. Kdo je proti? Zdržel se. 1. Děkuji, přistoupíme k projektovou dokumentaci. Ano, to je teda ten druhý případ, který jsme tady už nakousli. V rámci stejného paragrafu opět projektová dokumentace, tentokrát na sítě v ulici Hašterova. Opět se jedná o doplatu za dokončení projektové dokumentace. A stejně jako v předchozím případě, když byla nějaká částka, konkrétně 600 000 Kč vynaložena a bude to třeba doplatit zbytek. Jestli se dobře pamatuju, prosím, ještě mě opravte, tak právě ta výběrová komise nedospěla k závěru, finanční výbor to neprojednal, nicméně rada tuto akci schválila. Já si dokonce myslím, že finanční výbor to projednal. Ne, finanční výbor to neprojednal. Finanční výbor to odložil a už se k tomu potom nevrátil. Dobře. Takhle to bylo. Tak. Já myslím, že to je ta diskuze, takže... Platím, co jsem řekl od předchozího bodu, jestli jsem se od předchozího bodu spletl, tak se tímto omlouvám, jestli ještě zkontroluju. A nicméně tady to platí teda 100%, nebylo to řádně projednaný, nicméně nám nezbývá nic jiného, než tu akci proplatit. Tak jestli teda můžeme opět hlasovat. Ano, navýšení částky u paragrafu 36 projektová dokumentace voda plyn, kanalizace v ulici Hašterova a 200 000 Kč. Kdo je to? Děkuji, kdo je proti? Nikdo se zdržel. 12, 13, 1, 2, 3. 6, 7, 7, 7.
jestli můžeme teda přetvrdit poslední úpravě, ta se týká paragrafu 61 rezervu počtu, všemi výše uvedenými a schválenými úpravami se rezerva rozpočtu snižuje o 3 010 100 Kč. Takže opět poprosím o hlasování s touto úpravou. Já si myslím, že ještě možná dobrý zdůraznit to, že se tím dostáváme do výnosu letos. Čepáme rezervu. Do výnosu se asi nedostáváme. Čepáme rezervu. Prosím. Budeme čepat rezervu. Ano, ano. Jo. A ještě zřejmě schválení této položky, ten znamená o uzavření rozpočtového opatření a na straně výdajů. Chápu správně? Že schválení vlastně této rezervy, této výši, by vlastně teď uzavřelo rozpočtové opatření. A nemůžeme přidávat žádnou položku, kterou bych rád navrhnul na přidání. Přesně nám proto bych rád ještě vyslovil svůj návrh, a to je zařazení podpory spolku Marina na úrovni rozpočtového opatření a se schválením částky 60 000 pro tento rok. To je můj protinávrh, nebo respektive návrh další položky. Děkuji. Tak vlastně protinávrh, já dám druhý protinávrh, no zapomněte, že ne vlastně, ale druhý návrh. Takže podle jednacího řádu budu hlasovat protinávrhu. Zrovna je musím, já jsem tě tady v tom zájemním patru slyšel, ještě jednou a podobnou, jak se protinávrh vidí. Je to jednoduché, je to položka centru Malina, 60 000 zvýšení částky, tím úpravy rozpočtu bude 60 000 pro tento rok. Zařazení nové položky, pokud bychom ji měli zatřídit, je to tady toho hlasovat o navýšení položky zájmová činnost, rekreace, dotace, kdyby tam teda měla ještě bilance toho byl samostatný řádek, která více na mě. Tak, já myslím, že přistoupíme teda hlasovat na počátek, protože se držíme nějaké pro přijít tohoto přistinávání. 1, 2, 3, 6. Kdo je proti? 1, 2, 3. Kdo se zdržel? 1, 2, 3. Já se nám všichni zdržel. A všichni se zdržel. A takže vás dobře. Tak teď je naší povinností schválit položku jako usnesení celkově. No, ještě 64, já jsem se tady uležil, jestli mě nevím. Takže teď, že měli schválovat tu položku té VZ. Tak, budeme hlasovat tedy po rezervě, tak jak Zuzana přednesla. Rezerva se snižuje o 3 010 100 Kč českých. Takže kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Jak to splatíme to celé? Jak
to schválíme jako celé s tím, že tam bude další věta, kterou vás vědět nechůjí. Takže, aby se dostal na slovo. Zastupitelstvo města, slovo rozpočtové opatření číslo 2, lomeno 2021, města Lečice nad Vltavou, celkovými výdaji ve výši 113 412 500 Kč a celkovými příjmy ve výši 113 412 500 Kč, včetně zaplnění zůstatků pro 2020. Teď poprosím návrhovou komisi, aby dopsala do vlastního návrhu usnesení, že čerpání položky číslo, jestli můžu paní Dělovenská říct, je podmíněno obdobě získání dotace a plus, jestli víte, tam může říct do svojí větku. Získání dotace a zároveň se město zavazuje, že v případě obdržení dotace poskytne spoluúčast ve výši 30% do maximální výše 1 800 000. Včetně DPH. Prosím, návrhová komise, jestli budete vypět obsahovat. Tak, a teď ještě do té platy. Kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Takže to máme zvolu 12. Kdo je proti? Zdržel se. Děkuju. Tak. A teď to máme do doprovodné usnesení. Byl tu ještě návrh dobrovolného usnesení Kávka, rozhodní zastupitelstvo města požaduje, aby rada města v termínu do 10. vlády projednala úpravu projektu celkové rekonstrukce městského sportovního areálu s MC Valina tak, aby zohlednil požadavky MC Valina a umožnil provoz MC Valina v obnoveném areálu za dodržení podmínek dotace. Toto je jako dobrovolné usnesení. Ale problém je v tom, o čem se budeme hlasovat, co se teď budu hlasovat. Toto je doprovodné usnesení, které nesouvisí s tím předchozím. A nezavazuje bych to další výdaje. Takže kdybychom to tak jako vzali vlastně, tak teď byl nějaký návrh usnesení a ty dáváš proti návrh usnesení, který zní stejně jako tohle, ale doplňuješ ho teda o to, co jsi říkal. Jo, další usnesení k danému bodu. Tak, já si myslím, že to je jasný. Tak, zeptám se, kdo je pro to, aby bylo přijato doprovodné usnesení zde přednesené. Kdo je pro? Děkuju, kdo je proti? Kdo se zdržel? Záměr, který zaznělo, že to bylo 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 zaznělo, že to byl
Já bych řekl, že to nějak předneseno bylo a... Ještě do hodin tam se dá, kdo se držel? Ano, děkuji.
a přistoupíme ke zprávě finančního výboru. Finanční výbor, při jehož jednání jste obdrželi zápis, takže já nebudu říkat žádné inovace, žádné novinky. Se sešel na sklonku dubna a právě toho, co už jsem tady referoval v předchozích bodech a tady možná bylo i diskutováno, já bych jenom chtěla říct, že jsme konstatovali, že vítáme změnu v prezentaci rozpočtových opatření města, která vlastně se projevila letos v roce 2021, kdy paragraf projekty a studie oproti předchozím rokům je rozčleněn na jednotlivé akce. Dále také vítáme, že jednotlivým investičním akcím jsou zastupitelům poskytnuty podklady pro studování a domníváme se, že to přispívá k tomu, že studie potom jde na zastupitelstvu a rovněž k informačnému procesu schvalování. Dále finanční výbor poprosí pana Čermáka, jestli by mohl, nebo jménem je velmi finanční výbor, aby ráda teďka poprosila pana Čermáka, jestli by nám předložil nějaké další informace, již diskutované problematice rekonstrukce nebo konstrukce parkovacích stánků i přívodů v místě, kde předtím stály ty staré kontejnery. Protože zdálo se, že ještě na všechny otázky bude odpověď. Jestli můžu pana Černáka poprosit, aby to mě ještě řekl. Tak možná od začátku, proč se to dělalo, kolik to stálo? Stálo 80 tisíc, dělalo se to proto, protože tam byl přístup těm obyvatelům, možná to bylo 38 a 14, kteří nám dávali to možnost vůbec se dostat přes toho fondu domů, což z nějakého důvodu mě neznámé rovnosti tam děláno nebylo. Dělalo se tady do toho domu 531, tady se to nestalo. Další věc, kterou jsme tam zjistili, je tam nějaká spleť dešťových odpadů poměrně velké hloubce. Zjistili jsme, že v podstatě dvojíky, která byla součástí tady toho kontejnerového stání, tak vyrůstal obek, to se hrotilo, my jsme původní záměr měli to zlikvidovat, nicméně po nějaký prostě zkoušce, ale jsme zjistili, že to lze, takže se rekonstruovat tenhle stajníka. Bylo tam v podstatě propadnutí stropu, takže se to standardně zabezpečovalo. Je tam samozřejmě nějaký otevíratelný kryt, tak aby se to tady mohlo začistit. V podstatě se ten prostor srovnal, dělalo se tam potřeba ve stupěch sklepů, abychom jeho věli. Ten prostor se srovnal, v podstatě se přivedl do stavebního, řekl bych, módu, který tam je, těch ostatních parkovacích míst. V podstatě teď se to jeví možná, když tam máte ten stát, jako, že je to věc, která až tak potřeba není, nicméně, až se vrátíme tady zase k zápasu AFK a k dalším těmto věcem, tak je tam určitě plno, protože při těchto příležitostech vlastně se tam stalo hodně bojíře a trávnicí a tak dále, takže z toho zadního jsme se rozhodli, že se to tam udělá. Můžu si to zopakovat, aby se to pochopil celý návrh. To znamená, že byla plánovaná investice postavy kontejnerové stání, nebo pořádky kontejnerů. Následkem toho skončila životnost bývalého stání, které bylo v jiných prostředích, kdyby to ty, řekl bych, volně přesvíté zapadnoucí kontejnerové, nějaké kontejnerové. Ty kontejnerové tam zůstavovaly. Tato akce byla realizována, ale objevily se tam teda technické potíže se stávajícím kanalizačním nějakým dožitým systémem. Nebylo možno to zasypat. Nebylo, protože je to funkční ještě. Je to funkční. Bohužel to máš zpleť těch stop nezná. A teď tam došla jakási diskuze, že se tam porazily nějaké dřeviny. Porazil se tam malatový dřevěk, který nám doporučil porazit už v loňském roce v podstatě stromolesci, což jsme teda zjistili, to je jako vyšetřen, to je úplně chyní, že tam částečná hněvová změny. A pak v podstatě i upozorňovali na to, i tím, že ten dřevěk v podstatě vyrůstal na té jimky, tak ze západní strany neměl žádný kořenový systém, čili při vhodném zafoukání větru mohlo být jeho bázná vozidla nebo na něj.
Čili na místě Jaroslavy toho kontejneru stání původního jsou parkovací výstavy. Okolik míst se zvětšilo? Zvětšilo se to za 4 místa. O 4 místa. To nebylo možné rozšířit. Šli jsme od jednoho parkovacího stání. Já bych ještě prosil, že jsme měli něco počátku, protože to je úplně jednoduchá otáva, tak se toho pohledu po těch proměrech důležitých adres a parkovací místa. Tam je to stavilo řečeno, se ta akce se bude rozpočet. Bych tak udělal třeba i společný nástroj. Já bych chtěl informovat o tom, že tato akce byla na městském webu prezentována jako investiční akce vybudování parkovišť. To bohužel to, že to byla investiční akce, to tam takhle zadáno nebylo, to jak si zkomplikovalo ten, že to zadáno nezadáno, ale to jo. To je paní Rakovcová. To bylo opravdu nešťastné. A že ta akce stála 80 tisíc, my jsme ty peníze nikdy nějak neprojednávali. To šlo z provozní peněz. Takže když jdu parkovacím stání, která byla dobudována předmědána za poměrně hodně peněz, se dobudou další 4, tak je to z provozních peněz a s tím pádem je to v pohodě. Tohle to byla teda rekonstrukce nějakého povrchu, který se předělával na jiný povrch. Tak to se dá říct to všem, že tak jako, když se postaví na parkovací stání, tak je to vlastně také konstrukce povrchu. To není rekonstrukce. To je něco jiného než to 20. A v čem, když to tak ještě nebylo? Tam je část tam byla, nevěděli tam na tom. To bylo vydlážděná spocivená, která se učila. Takže tak jak bych tam tady někde, to není, kde se to mělo bolí, nicméně se tam hovoří tyhle problémy, které já to navýšel. Nicméně ještě bych dodal teda, protože tady bylo hodně řečeno kolem toho, řekněme poškozeného odechu, že v podstatě město tam vysázalo 3 stromy jiné, abychom to nahradili, že jsme to deklarovali do mě, taky to jsme vysázali nové stromy za další naletové dřevě, co jsou přízně na letech. Já si na to myslím, pardon, já si na to myslím, že když se někde budou parkovací místa, až ty navíc na místě, kde se vybudovali, tak to, že to měla být normální klasická položka, mělo by se čerpat z provozního, rozpočtu, to má takové na jiné věci, ne na to budu. Ale to nemá, ale to nemá, ale to nemá, tak aby se to patřičně prezentovalo.
Děkuju. Tak, pojďme k dalšímu bodu. Já už jenom bezpečnosti dokončím zprávu finančního výboru. Už jenom dvě poznámky o tom, že pan Soukal informoval nás ostatní o žádostech jednotky sboru dobrovolných hasičů Lipčice na zvážení dotačních titulů na pořízení cisterny, rekonstrukci požární nádrže a pořízení defibrilátoru. A hovořili jsme o tom, že by bylo dobré zaslat nějakou reakci na žádosti, co se posledně tady stalo. A hasiči jsou pozváni na jednání rady příští týden. A poslední poznámka se týká iniciativy nebo informace, aby to pana Soukola o odpadu vlády, už to tady bylo změněno na poslední zastupitelstvu. My jsme si uložili domácí úkol, který ty materiály prostudujeme a pozitivně jim rozhodujeme. Tak, to je asi tam nejšetno, jestli chcete něco doplnit. Děkuji. Tak. Já bych vám přečetl návrh usnesení k tomuto bodu. Zastupitelstvo města bere na vědomí zprávu finančního výboru před 26.12.2019. Kdo je proti? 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 Pane kolego, hlasujeme o zprávě finančního výboru, takže kdo je pro přijetí tohoto usnesení? Kdo je proti, zdržel se nikdo. Přistoupíme k dalšímu bodu, je to zpráva kontrolního výboru, poprosím pana předsedu. Kontrolní výbor se sešel teda v pondělí 12.4. na programu jednání kontrolního výboru byly kontroly usnesení, jak zastupitelstva města, tak vlastně rady města. Zprávu všichni tabule, které jste obdrželi, ještě bych vám prostě případně kontrolní výbor nezabýval nějakou dotazem nebo žádnou akcí, která by mohla se dělat do toho města. Tak, jeli skutu. V tomto programu regionální sportovní infrastruktura, která se vlastně zaměřuje na ty dotační pobídky do maximální výše investic 10 milionů. Ta žádost už je v relativně vysokém stupni rozpracování. V současné době se ještě dokončuje projektová dokumentace, kterou vlastně vytvořilo AFK. A
čeká se ještě na vlastně stavební povolení. Je to tak? No na doprojektování a následně teda na stavební povolení. V okamžiku, kdy budou tyhle ty podklady k dispozici, tak už vlastně nic nebrání tomu, zvlášť teda dnes po dnešní zastupitelstvu samozřejmě, co bylo také důležitý krokem, že bude možné tuto žádost o tento dotační titul podat. Myslím, že jsme to prodiskutovali tady detailně. Jestli k tomu ještě máte nějaké dotazy? Ano. Já bych prosil do zápisu doplnit, že Státní fond rozvoje bydlení bude vydávat v průběhu měsíce října 21 dotaci na generaci. Ano, vím o tom, ale určitě tady o tu dotaci budeme usilovat. Děkuji. Tak, další. A já se chci zeptat, jestli tady nějakým způsobem, když se řešili dotace, ohledně těch hasičů, jestli se k tomu byste se třeba nějaký způsobem mohli vyjádřit. Máme tyhle máme materiály, to tady požadavek od hasičů. Projednávali jsme to, i když ne úplně zcela oficiálně na radě města, kde jsme to diskutovali. Hasiči vlastně přišli s podnětem, že by bylo možné žádat dotaci na rekonstrukci hasičáku, dále pak na zakoupení nového velkého cisternového auta a pak je to záležitost tedy toho defibrilátoru. My se, mohu říct, snad většinově nestotožňujeme teda s tím, že by v současné době bylo potřeba provádět rekonstrukci té hasičárny. Myslíme si, že je v dostačujícím stavu. Záležitost hasičského auta, zase je to investice, která je vlastně velká, ta částka, za kterou se dneska nakupují tyhle vozy, se pohybuje někde kolem 9 milionů korun, takže pak by ta spoluúčast města byla někde kolem 3 milionů korun. Může tam být samozřejmě zase nějaké dotování i z jiných dotačních podílů, ale zase doufnu si říct, že to je většinový názor rady. To není něco, o co bychom chtěli usilovat v letošním roce, a je to spíš otázka následujících let. Jestli se můžu ještě doplnit dotaz, já vím, že to není první pokojí, co to hasiči žádají do systému, že se to pokoušel několikrát v minulosti, tak by mě možná hrazovalo, v čem se tak výrazně změnil názor dneska v tuto chvíli, plus jestli jsme si vědomí toho, že se nebavíme o financích na tento rok, protože to není realizovatelný v tomto roce, kdyby ten titul byl úspěšný. A plus to, jestli si uvědomujeme, že to podávání těch žádostí má potom i nějaký kumulativní vliv na případnou úspěšnost až aktuální vozy, které mají musí tím vždycky platnou a budou určené. Všechny tyhle styly obvody, o kterých mluvíte, samozřejmě víme. I přesto si myslíme, že ta situace není tak kritická a není tak kritická, abychom o to teď žádali ten dotační titul. Tak děkuju. V tom případě přečtu vám na usnesení. Zastupitelstvo města bere veřejnou informaci místo starosti o dotaci. Kdo je to přijetí usnesení? Kdo je proti? Zdržel se? Bodem desátým je výsledek architektonické soutěže na podobu na městské svobody. Rada samozřejmě o tomto bodu jednala a schválila výsledky užší jednofázové projektové technicko-technologické soutěže v návrhu 3.1 pro město Ročice na Vltavě městí, Rekvice na náměstí a rozhodli o výběru nejvhodnějšího účastníka. Teď je název firmy EHL. To by možná mohli, Koumar Architekty SEO naše práce 182/21/25 Praha a protokol zasedání pohody pro hodnocení soutěžních návrhů. Rada dneska schvaluje současně
uplacení cen ocenění účastníků ze zápisu ze zasedání poruchy pro hodnocení soutěžních návrhů. První cena právě číslo 4 ve výši 300 000 Kč pro THL Poumle Architekty SPO. Druhá cena návrhu číslo 3 ve výši 250 000 Ateliér Bob Architekty SPO. A třetí cena číslo 1 ve výši 100 000 Ateliér Bob SPO. Rada města schválila dotaci na hrady jednotky do vypracování soutěžních návrhů ve výši 50 000 Kč. Návrh číslo 2 kara.cz SEO a návrh číslo 5 X100PX Architekt SEO ve výši 50 000 Kč SEO.cz. Rada města ukládá starostu vyzvěstí další postup na kladání sítě a technické soutěže. Dále to teď řeknu s vlastními slovy. Tak jak se dostupu prostě rozhodlo, došlo k veřejné soutěži o podobu náměstí, které se teda spojilo s ten pojem, který se říká předmětno, to znamená náměstí, úřad a potenciální výhoda náměstí. My jsme vyhlásili výběrové řízení, přihlásilo se zhruba do 30 návrhů a naše jednání té komise, které jsem zaseděl za množství já a paní Čeníka Peršová, tak jsme absolvovali zhruba 4 zasedání fyzicky, jsme se zúčastnili a jedno zasedání v důsledku opatření, že pomocí elektronických prostředků jedno jsme nemáli přes mikrofon kamera. Musím říct, že ze 30 návrhů jsme vybrali 5, pak se poměrně složitě rozhodovala technická stránka návrhu, ale nejenom technická, ale samozřejmě architektonická. Nakonec jsme se dostali do pozice, že jsme se, a řeknu takhle s paní Černou, vlastně jsme si vyměnili vlastní názory výsledně i ústně. A každý jsme trošku zase požadovali ústavení, aby jsme teda dosáhli nějakého konsenzu a shodli jsme se právě, že ten vítěz bude ten, který si uvedl povědět. Ovšem na této soutěži, tak jako každá soutěž, neposkytla úplně všechno to, co bychom si ve světě představili. Takže jsme se dohodli a tady soutěž mi umožňovala, že některé záležitosti, až bude zadávat dokumentace pro stavební povolení, tak nám ta vítězná podoba doplní. Ale z toho návrhu, který se nám vyzvěděl a něco se nám to vyzvěděl, tak to se shodla komise, napsala zápis. A teď jsme vlastně ve fázi, kdy můžeme vyplatit tyto vyhlásené vítěze, vyplatit a přistoupit zadávání projektové výzvy, které se představí. Tak se teď pan zajímalo by mě, jakým způsobem ta soutěž bude prezentovaná široké české veřejnosti. Tak. Myslím si, že o tom se myslí rada nějakým způsobem poradí, ale pokud můžu říct svůj okamžitý názor a ten okamžitý dotaz. Takže bych doporučoval, aby tento návrh byl instaloval v nějaké naší místnosti, kde by si nekoupal ještě nebo někde a udělal se tomu nějaká, pokud to dovolí teda ty epidemiologická situace, mohli by se na to lidé připomínat, ale já bych teda tady svolával nějaký z těch, který by pohrožoval. To je první možnost. Druhá možnost je prezentace tisku a další možnost je nezapadat. Já teda jsem měl podobný dotaz nebo připomínku jako Anna Marie. A já bych bez ohledu na nějakou hygienickou nebo epidemiologickou situaci viděl jako bezpodmínečně nutné, aby se tato věc veřejně prezentovala občanům. Co jiného, než přestavba centra města by mělo být jako těm občanům předestřeno. Já neříkám, že by tam měla probíhat diskuze, protože nějaká velká diskuze, protože ale těm ležem by se to mělo ukázat, protože to postavíme někde na koupališti a budeme čekat, že tam někdo přijde, tak to je zcela nedostatečné, je to zase jenom taková ta kabinetní politika, která je tady v
závěr toho, že to říkám, bych rád připomněl, že já jsem rád, že ta soutěž proběhla, že proběhla regulérně, že proběhla způsobem důstojným, ale rád bych připomněl, že vedení města dlouhou dobou v minulých obdobích se jakékoliv architektonické soutěži bránilo s poukazem na to, jaké nepředstavitelné těžkosti a komplikace pro město to přináší. Takže už proto bych tento úspěch, chcete-li to tak prezentovat, bych nebral tak si, že je to úspěch vedení města, než je to úspěch těch, kteří přesvědčili vedení města k tomu, aby tato veřejná architektonická soutěž proběhla. Já to samozřejmě sleduju, takže hlásil se Lukáš, pan kolega Soufal, ale já bych chtěl tomu, než pánové, řekl na to, že právě několik vteřin schválíme toto usnesení. Teprve se začneme bavit o tom, jakým způsobem to prezentujeme. Naprosto s tím souhlasím, protože taková velká zóna ve městě není možná bez jakési technické konsenzu společnosti občanů. A nyní Lukáš. Já to naprosto souhlasím, myslím si, že by to bylo reprezentováno, vím, že jsou tady nějaké omezení, ale v rámci nějakých opatření, tak určitě pro veřejnost souhlasím, aby to bylo veřejné. A doufám si, že by to mohlo mít třeba více fází, něco by mohlo být zasedat na obřadní síni, něco mohla by být jako nějaká veřejná prezentace na otevřeném prostoru, když bude hezky. Naprosto souhlasím, ale to tak být. Žijeme tady v našem náměstí, tak to se nám zároveň. Tak to je vidět, že se shodneme na pan Soufal. Já bych chtěl navrhnout, aby Lipčické noviny dostaly prostor na navýšení vydání čísla, kdy vydání do speciálu, který se bude čistě této soutěži věnovat, vysvětlí všechny dostupné informace, které jsou těžit jsou. Potom bych navrhnul využití nástěvek městských, které jsou v tuto chvíli více méně prázdné. Můžu jako takové sloužit vlastně v posledním městě k tomu, aby se občané mohli seznámit se všemi pěti návrhy, i z důvodem, proč byl vybraný ten jeden jediný. A samozřejmě potom jako třeba Polána, web, to si považuji za, nebo jiný městský prostor považuji za absolutně základ, který si myslím, že by to byl žádný problém, protože nějaké rozhodování nás do soudě tady prostě čeká. Tak já jenom jsem se domluvil na tému, to je ještě pak, ale sami na tému, já pak na tému, já tak to je fajn, ale je to prostě jeden z komunikačních kanálů, který máme k dispozici. Já bych proto prosím s dovolením opravdu chtěl propagovat nějakým způsobem masivní, a to tak, aby ne ten, kdo se po informaci chybí, ale každý občan Lipčic se mohl na ty seznámit, nebo s ním byl konfrontován v posledě víceméně bez svého vůbec. Tak, pane, v podstatě to jasné návrhy, skutečně šutmový, já se chci jenom číslo a víte, já si myslím, že tady to bylo jako velký čas, že všechno řečeno, už je to prezentované nějakým způsobem v Lipčických novinách, myslím, že si to zaslouží ještě víc, aby to bylo prezentované v Lipčických novinách, že to je to novou, je to, myslím, jako velice zajímavý ten proces, k jakému tomu došlo. Jsem rád, že ta soutěž proběhla, že proběhla soutěž taková, která už byla zaměřená na nějaký konkrétní výsledek a že jsme teda ustoupili od nějakého záměru dělat ideovou soutěž, která vůbec měla rozhodovat o tom, co by se možná dalo na náměstí dělat. A jinak to tady zaznělo Lipčické noviny B. Myslím si, že by bylo určitě zajímavé se uspořádat něco, to bude možné nějaké setkání veřejnosti, jak s městským architektem, třeba s někým z Poroty, aby prostě mohla být nějaká živá diskuze nad tím, proč to tak je, a třeba i když se mi to nelíbí, tak pochopit, že to je vlastně vybrané, že to je vybrané správně. Já už mám jenom drobnost, ale nemůžu si odpustit to říct. Kdybyste měli tendenci tam škrtat v té soutěži některé drobnosti, jako například tu vědičku s těma hodinama, tak bych rád připomněl, že ta věžička s těma hodinama tam má jako velmi zajímavý moment, že totiž vytváří spojnici mezi dalšíma dvěma věžema, které tady v tomto prostoru jsou, a to je věž evangelického kostela a ta malá věžička nad zeleninou paní starého zvolka.
Čili jako kdybyste byli, měli jako tendenci troška v tom, tak já bych to teda si k tomu bych chtěl říct, že samozřejmě komise, která se týká, se stala kromě nás některých členů zastupitelstva z vysoce kvalifikovaných architektů z mnoha národy, tak tato záležitost se samozřejmě diskutovala, bylo zmíněno jak si geomatického důvody této věžičky. Není začnu řečeno, co se z toho může stát. A ještě teda, jako, když tam budou ty hodiny, tak možná, že konečně půjdou na rozdíl a budou osvětlení od těch hodin, co tam dneska jsou na rovní. Tak. Teď se zeptám, k tomu předneseme jako paní Kláčko a další. A můžu ještě dotaz, zavrát tam také do minulosti v souvislosti s řešením situace těch dvou domů na náměstí neobsazených. Byla minulosti zadána studie u ateliéru Fogla, pokud se nepletu. Můžu vidět, kolik ta studie v městu stála? Jestli to někdo z našich zastupitelů vidíte, tak to řekněte. Já si to nepamatuju. Takže se pomožné městy a teda potom informace. Víte, osudem těch všech možných návrhů je, že se přijmou a pak se prostě zvýšuje do městských zastupitelstva. Takže určitě tu informaci paní Kutáčková dostane. Já bych jenom chtěla podotknout, že ta studie může vznikla v situaci, kdy už zastupitelstvo mělo schváleno usnesení o realizaci daného formu architektonické soutěže. A i přesto byla zadána poptávka pouze u jednoho ateliéru a ta studie vznikla a byla zaplacena. Jestli to můžu, tak vlastně ta studie vznikala proto, aby byla teda ověřena vlastně ta objemová možnost, že se tam vyjde takhle velký objekt s takovými kapacitami, které jsme si představovali, nějaký sál o kapacitě plus 100 lidí, když to tam řekne. Takže já si myslím, že i ta účel, nebo za mě si myslím, že ta studie prostě ten účel jsem studila. A to je jenom nějak. Pojďme k dalším. Můžeme jenom... Já bych se hlásil, děkuji a pak pánu soutěžu. Ne, protože jsem procesní kroky ukončení soutěže, ale jsem kroky realizace této věci. My si počítáme s tím, že to bude rozdělovat nebo vás. A souvisí s tím dotazu, návaznost stavby toho domu na opravu tady místního Sokola, což budou obě velmi intenzivně finančně náročné operace, tak jaké pořadí a jak počítáte s realizací obou, protože jsou de facto stále. Tak Jiří, vyhlášení výsledku oficiální prezentace návrhu, ale současně zadání vítězné firmy v souladu se smlouvou a s podmínkami soutěže, protože ne smlouvou, s podmínkami soutěže zadání vypracování dokumentace na úrovni nebo ve stupni dostatečného povolení. A mezi tím samozřejmě tak, jak bude uzavřena smlouva, tak můžeme se bavit o vytvoření harmonogramu, který samozřejmě záleží termín, který bude obsahovat projednávání návrhů, následuje demolice stávajícího objektu, nevím, a není náhodou obě dva roky projekty, když jsou náhodou vázány na získání dotace, takže v podstatě jejich priorita... Samozřejmě. Tak, no to bych navázal samozřejmě, jako ani jeden z těch objektů si město nebude moci dovolit bez toho, ani to obdrželo nějaký dotační titul, aby to vlastně hradilo za 100%. Víte, že co se týče záležitosti haly, to je vlastně v tenhle ten okamžik svým způsobem napřed, běží teda řízení o územní rozhodnutí. Víme, že zase s tou halou je to možná jednodušší tenhle ten okamžik z toho důvodu, že je od té Národní agentury sportu vypsaný dotační program, který oproti minulým létům je výhodnější vlastně v tom, že je to tam ty vyšší absolutní částky, které jsou tady na ty objekty poskytovány. Zase je tam teda nějaká ta 30% spoluúčast, takže možná, že v tomhle konci vlastně hala, jak v tom procesu zpracování a přiblížení se k té stavbě, z těch procesních zážitek i finančních je vlastně jakoby má možná dva kroky napřed svým způsobem. Co se zase týče toho centra, tak to má svým způsobem výhodu v tom, že jak
už se ta soutěž jmenovala, jsou to tři v jednom a dá se případně tato záležitost etapizovat, aniž by ty etapy se nějak navzájem blokovaly. Samozřejmě asi má, jako jsou tam logičtější kroky, jak by bylo dobré postupovat, postavit spolkový dům, udělat revitalizaci křižovatky, pak třeba rekonstruovat městský. Bez pochyby to bude něco, co by se že řekneme, že příští rok se takhle zbourají domy a budou tam stát základy nového spolkového domu, nebo že budou stát základy haly, nejsem zase takový optimista. Bude to záležitost prostě blížší několika let, ale není to úplně jednoduchá prostě stavba, a jak finančně, tak organizačně, aby jsme mohli očekávat nějaký hmatatelný výsledek, vysloveně, že jako příští rok budeme takhle hodit peníze do rozpočtu, jestli to budeme dávat do haly, dostavění nebo dostavění městské vody. Tak, jeden z vás, předpůsobí. Tak, když se vidíme, že tam je zase, tak současně té soutěže, pochopitelně, nebyl vedle prostor parku, takže když počítáte, že se budete věnovat tomuto prostoru parku, protože předpokládám, že to vznikne velký národní na parkování. Já si nemyslím, že bylo dobrý udělat to město toho parkoviště, protože to bylo prostě nechází, jestli se tomu nevěnovali. A když by bylo udělat parkoviště, tak by to bylo špatně. Teď já jsem to jasně tak řekl, 10-90%, tak jsem mluvil. Dobře, tak jinak, když se počítá projekt parku? Projekt parku si myslím, že má smysl navazovat potom na stavbu haly. Bez pochyby před cokolem vzniknou nějaká parkovací místa navíc, která tu podobu toho parku, podobu parku ovlivní, ale nemyslím si, že v tenhle ten okamžik by byl ani vlastně nějaký požadavek na zásadní rekonstrukci toho prostoru. No to není, ale celé to věřkou souvisejí, tak by mi přišlo logické, tohle chvíli, když už teda mám něco představu, co bude dělat tam a tady, tady je ten další krok, který jsme si měl projektovat a dělat společně. Tak jo, tady máte ten projekt na hodu hotový, nebo jste to bylo hodně? To ještě já. Je studie. To je studie. Existuje studie té revitalizace toho parku. Vznikala ta studie vlastně předtím, než sám měl vzniknout ten projekt té Sokolovny, takže otázkou, do jaké míry to ovlivní tadyhle ten tu realizaci nebo nějaké dopracování se do detailu, nebo jestli je potřeba s tím ustoupit někam. Tak, tam se nechám, tak ani se Sokolovnou, ani s Podolovnou budou chtěli na městu. Vůbec ne. Teď jsem tomu nerozuměl. Do té studie, kterou jsme si nechali vypracovat a zaplatili jsme ji, tak se nechám tu chvíli ani na Sokolovnou, ani tím na městu. To vznikalo předtím, než tyhle ty dva projekty. Takže jste nevěděli, že tam budeme stavit taký barák, o kterém budu jenom asi 5 let, a nevěděli jste, že jsou to nějaký hlavu. Musel, já vám jenom prostě ty zastupitelé, co jsou hodnější, že způsob řešení tak, jak jsme zvolili a vybrali v tom úplně podle asi těch třetích partů. Jsou se stali jiného zastupitelstva, a ještě to jenom pak nová věc. A nějakým způsobem tam je záležitost a podmínky. To byla druhá věc, bylo realit. A současně, jak říkal pan kolega Nedarek, opakoval, je tady úplně nová věc, a to je stavba, která má taky svůj život a zásadním způsobem ovlivní podobu. Nebylo by asi správné, řešit teď ten park tuto chvíli, když vůbec nemáme úplně jasno o záležitosti Sokolovny. Já to ani asi to druhý vás řešit nechci, ale spíš tady bych rád nadvést to téma toho, že ta studie se dělala v době, jak je ta správně poznamenala, kdy už existovaly nějaké usnesení zastupitelstva o hledě toho náměstí a zaplatili jsme ji a bylo to. Omlouvám se taky, že tam asi 90%, já jenom řeknu, že kdyby se byla výbala, použiju ty kodice na rozložení. Realizovala se pak o tom projektu, tak a nerealizovala se hlavná. To se dostává do nesmyslného zaceklování toho náměstí. Takže já vám někdy jenom říkám, že ty kroky tady jsou, jak jste říkal správně, povinné dotací. A v okamžiku, kdy budete i toho proměny fungovat po sobě, to znamená, proběhne dokumentace, proběhne úspěšné řízení na dotaci, pak to asi vznikne. Tak, jo, co bych se dál? Když se můžeme vrátit k tématu, a to je teda předpokládám na pomocní té soutěže, tak já bych to toho budu chtěl. Dvě usnesení, jestli můžeme dělat, a to druhé usnesení by bylo
že zastupitelstvo ukládá, a teď je příkladě města, aby v souvislosti s výsledky soutěže vyprodukovala masivní kampaň, která má hodnotu seznámit obyvatelstvo Plíčic na Rutavou výsledky a zastupitelstvo soutěž. A využije k tomu veškerý možný prostředky, který má v dispozici, a to je Plíčický noviny, Plíčický nástěnky, nějakou vernisáže, nějakou formu, diskuzní skupiny nebo přednášky. Tak, já bych si dovolil, jestli by se dobře naslouchali, zkusili podvolat zadání s vaším usnesením. Zastupitelstvo města bere na vědomí výsledek užšího fáze projektové architektonické urbanistické soutěže o návrhy. Chci jednou pro Plíčice nad Vltavou městskou hranici náměstí. Zastupitelstvo města ukládá radě města, aby v této souvislosti vytvořili efektivní informační kampaň pro obyvatele tohoto města o tomto záměru. Za mě by to bylo výhodnější to dát jako dvě usnesení, aby jsme soutěž nezatěžovali tím, že třeba nedej bože se stane, že rada města bude vstupná v celém druhou polovině toho usnesení. Rozumím, čili první usnesení bylo předmělo a to usnesení číslo dvě, že zastupitelstvo města ukládá také města, co jste říkal. Tak. Jo, souhlasím. Takže pojďme hlasovat. Bylo by to AB. Jedna, první bude zastupitelstvo také konta máte, a druhé bude zastupitelstvo ukládá radě města zajistit v souvislosti s tímto projektem efektivní informační kampaň určenou než obyvatelstvo města. Tak. Čili kdo by byl pro přijetí tohoto návrhu? Proti, zdržel se nikdo. Tak, otevírám bod různé. Ano? Já jsem se chtěl zeptat na studii dopravy klidů v zahradní, jestli se jako vyskupitelé k tomu můžeme něco dozvědět. A to zkrátka, začneš teda, můžeme dotávat. Tak, já bych na studiu obstatu, pokud mě kolegové budou chtít doplnit. Před časem musím začít tím, že vznikla v souvislosti, určitě v souvislosti s vznikem haly, tedy Sokolov, potřeba řešit dopravu v blízkosti Sokolova. Pak na diskuzi do Sokolova byla tato záležitost rozšířena o některé další frekventované lokality. Byla ta firma vysoutěžena a firma vyhodnotila studii dopravy v klidu v městě. Jenomže taková studie dopravy v klidu neposkytuje a nemůže posunout vlastní celé město. Protože byly vytipovány tyto klíčové nebo možná podstatné úseky města v komunikací, kterých se to týká. Ta záležitost se dělala jednoduše několik interiérních jezdil měřící sledoval zadané parkování a ale kromě toho se ještě pomocí satelitního snímkování, tak jak dneska ta technologie umožňuje, si ta příslušná firma, já si nemůžu spolnout na její název, když tak mě přihrajete. Nebudete to, ale no, pan kolega si spolne. Takže byly několik minulý snímány teda výsledek satelitního snímkování a konstatovalo se, že podstatou ku podivu, nebo naopak právě, že to nebyly úplně, které jsme si mysleli. Mysleli jsme si teda Knínovská, Letecká, ale objevily se tam ještě další ulice, a to je ulice Fiderova, Tyršová, Sahara, ale neobjevila se tam zahraniční škoda. A teď se dostávám do té zahraniční. Se dají do té původní studie. To byla první studie, která se týká zjištění stavu dopravy v lidu. A teď se dostávám do té zahraniční. V nějakém okamžiku, mohlo to být asi tak 1,5 měsíce zpátky, došlo k jakési kolize v ulici Zahradní, na místo kolize byla pozvána policie a konstatovala se nějaký stav a policie aktivně
udělala ta vláda pro nějaké pokuty, protože když přišla, tak konstatovala nějaký stav, který byl vystaven v souhledu s vyhláškou. Pokud by policie byla postupovala, měla postupovat správně, musela by v každém okamžiku za časové místní v tomto místě pokutovat kdeco. Což policie většiní z kapacitních důvodů a částečně z důvodu toho, že současná technické řešení komunikační sítě tady ve světě Cernic a Vatková a všeho komunikující dopravu nevyhovuje zákonným standardům pro tyto komunikace. Ať už je to šířka, ale to bude vypadat. To asi děkuji zahradní občan. Měl na to polizi a to rozhodnilo musí občan. Vykoliv to tady dopis, jeden až dva, tady tři, nevím, to do policie, to tady pokutovala za špatné hlasování. A občané teda se trošku namítli, dostali se na místo a žádali, aby jejich komunikace zahájena byla uvedena do nějakého standardního stavu, který by tuto situaci vyhodnilo v budoucnosti, která stala pokutována. My jsme občané si vybrali tři zástupce, protože tam je třeba 100 baráků, tak si vybrali tři zástupce. Nějakým způsobem formulovali tuto žádost a já jsem na to odpověděl, že tuto záležitost jsme schopni nevyřešit vlastní hlavou ani vlastní nápady, ale pomocí autorizovaného dopravního inženýra a o nějaké kanceláře, která se tuto problematiku zabývala. Dohodli jsme se, jak by mělo vypadat zadání, a protože oni tvořili nějakou skupinu občanů, kteří mají zájem, konstatovali jsme si, že to je zadání, které je opravdu řešení a takovou studii jsme u dopravních inženýrů dali. Protože dopravní inženýr několikrát, asi třikrát tady byl, tak konstatoval, že jakákoliv dopravní situace kolem ulice je většinou velmi úzce souvisí s dalšíma ulicemi. A to je tam tady náhradní, ulice Přivá, ulice Kovárny, nebo Zakovárnova, a ulice Zvětovní. Ulice Hlubická, ano. Pražce. Já? Ano, Pražce. Pražce, Hlubická. Jednalo se o to, že dopravní inženýr mohl něco v rámci svých kvalifikace a vidění ulicích momentů. My jsme také byli dovoleni s občanstvem, že nějaký návrh přijde a že se k němu vyjádříme, jestli by, jak si nastal souhlas i ze strany rezidentů s takovým řešením. Studie ukazila, studii si pan organizátor rozdistribuoval také. Já jsem tady organizoval, on si řekl, že si to vlastním způsobem mezi ty rezidenty distribuuje, proto distribuoval. A já jsem mu žádal, aby došlo jednotné stanovisko rezidentů. Nevím, jestli teda on si postihnul všechny rezidenty, ale já jsem k němu dostal takové stanovisko, které jsem předpokládal. Pokud je návrh, který má řešení a je to nějaká diskuze, tak nebudu říkat, co si myslím, ale řeknu, co přišlo, přišlo mu to na 30%, na 30%, na 30%, a ta zvykne, takže to zhruba dělalo asi přibližné třetiny. Tuto chvíli jsem ho požádal občany, jestli by teda, jaké by v této věci měli návrhy, které by, aby jsme si našli nějaké společné stanovisko konsensus. Objevila se, oni přišli z vlastní dopravní inženýrkou, na člověka, který je vystudoval v oboru, a takže já jsem prosil, aby tuto záležitost naformulovali, já jsem to poskytl dopravnímu inženýrovi, jestli by opravdu jeho návrhy na některé věci, které jsou úplně libovým lidem, že jako zpomalovací právě a takový výsledky. On teda přislíbil, že připraví nějaký průnik těchto názorů, který by vyhovoval technické legislativě, a to nejbližší jednání mezi městem, projektantem, naším dopravním inženýrem a skupinou občanů se svým vlastním inženýrem,
proběhne poměrně 10 hodin, zase 10 městských úřadů, že se pak odebereme na místě. Tak to je asi postup. Ano. Kolik ta studie stála, jestli můžu vidět? Tak, studie dosud nebyla zaplacená, protože jak si je domluveno, že teprve až najdeme, že to je citlivá záležitost, tak až najdeme řešení, tak teprve ji zaplatíme. A ten nabídková se tady je Jaroslavě do 20 000 korun. Děkuji. Proč o té akci nebyly informováni obyvatelé z dotčených ulic všech, jenom pokud vím, jak musíte zahradit? Ne. Pan Krakotil, který byl iniciátorem tohoto, ale to bylo prostě jednou nejlepší, pane Krakotil. Ta studie neskončila, ta probíhá. My se nebavíme o výsledku toho, jak to dopadlo. My se bavíme, že vypracováváme studii. A i o takovém faktu by měly být informováni lidé, kteří v těch ulicích dotčených byli. A nebyl oficiální cestou. Já mám úplně stejný názor. Ty tady říkal, že poměrně mám nějaké zasedání nebo nějaké setkání. Občanů z dotyčené oblasti. Já to řeknu na vás trošku pravidla. Já jsem bez... Protože je logický, že nemůžu jít na cestu lidí. Protože s kolegy jsou na vás. Takže jsme se dohodli s občanem. Ulice zároveň, že si vezmou všechny tři ulice pod křídlo. Že doručí všem lidem to, co je jednání a přinesou na město nějaký názor, který bude řešit my, zástupci těchto pěti ulic, preferujeme nějakou variantu. Tak, kdo jsou ty zástupci, kdo postupně? Šéfem mluvčí těchto zástupců je pan inženýr Krakotil, pak je tam inženýrka. Pak je to paní Rotová, a třetím se teď stala paní Čeklinka, dopravní Čeklinka, Kamila Rotová. Kamila Rotová. Tak to komunikuje, mluví, píše. Jo? Oni mi řekli, že skutečně by přinesl většinový názor v těch věc. Já jsem místa těch dostal neorganizovat. Město to zaplatí a organizuje. Ale co fale, my děláme spoustu projektů. V tomto případě je to zcela logika, že já jsem to budu řekl, protože si myslím, že to je potřeba, že se dohodli s občany, že o této skutečnosti, že ta dopravní situace v těchto ulicích není úplně standardní, někde je naše výnosná, jak to je vznikný obyvatel, ale ještě řekneme, že jí zpracujeme tímto způsobem hodně otevřeně. No co mě? Jak otevřeně? Jestli do toho můžu vás k dispozici někomu jiným. Kolik by děláte, pane Cofane, projekty? 50. Takže na to. Já jestli do toho můžu vstoupit. Ty přístupy mohou být samozřejmě různé. Nemyslím si, že je špatný přístup, projednat to s nějakým okruhem lidí, vymyslet několik variant, tyhle ty varianty předložit obyvatelům, tím, kteří tam bydlej, a vysvětlit jim. Podívejte se. Má smysl touhle cestou, máte tady A, B, C. Myslím, když vezmete na jednání, když tady bude 100 lidí, tak se 100 lidma myslím, že nic zase jako nedohodnete. Je to velice složitý. Myslím si, že když v užší skupině vymyslíte několik návrhů a předložíte je té velké skupině, tak je to nakonec mnohem snažší a přímořadější cesta, jak se dostat ke konkrétnímu řešení. Je to můj názor, nemusíte se samozřejmě souhlasit. Ale to není demokracie. Ještě to bych řekl jednu věc,
tomto případě jsme zvolili řešení, kde se bavíme s mnoha lidmi. V tuto chvíli neexistuje žádný téma, který se bude dělat. Až teprve, dokonce už teď jako vyplývá ze studie, že v ulici v Pražce nebude potřeba vůbec nic dělat, že vlastně je takový stav, že ne. Takže my vůbec jako nevíme, ta studie, my si děláme studii proto, aby jsme zjistili, jaká tam je situace, budeme tomu mít konkrétní materiál o parkování a v tuhle chvíli se to celý jako předmíhá, se to na to tak dáme a předmíhá. To vypadá tak, že se provedou asi tak na úrovni polovičky 50% toho, co se navrhuje ve studii, ale k tomu nebudeme zpracovaný projekt. To okamžik můžou všichni dostat projekt. My nevíme, co tam bude, my nevíme, jestli to bude přesně ta letnice, my to zkoumáme. My nevíme, že netlačte mi to, že je to nekonfekt. Já na tohle názoru bohužel nemohu nic změnit. Ale představte si, pane Peníčku, že když jsem se rozhodl, že se dohodnu s lidmi, kteří byli u toho podjezdu na náplavku, že je nebezpečný a že ho zrušíme. Vy se nedostanete domů. Ale pane Soukvale, vy to se sousedama nezrušíte, protože do toho bude vstupovat dopravní expert, protože do toho bude vstupovat policie České republiky a tak dále a tak dále. To přece není rozhodnutí, že tři sousedi si řeknou, že se tam něco stane, že tam dají závoj a že to zavřou. To není rozhodnutí přece pana starosty, že řekne. A já, Pavel Bartoš, se vymyslel, že se to tady udělá takhle a vy všichni mi polivte šos a takhle to bude podle mě. Teď přece to takhle nevzniká celá ta věc. To přece vzniká úplně jinak. Chápu, vy máte nějaký názor, já mám názor, že nepřekonáme, nedostaneme se asi ani prostě na polovinu. Myslím si, že je to řešení, pojďme od tohoto tématu, tématu dál, nebo do toho zapojíme teď názor ještě občanů, já myslím, že my jsme si to vyčekali. Prosím, nechte nám, já bych byl jako prýma, to je jako ideální, to je jako ale prosím vás, zkuste pochopit jednu věc, že stejně tak jako třeba, víte, za kolik lidí, korun se tady proinvestovalo do investičních návrhů, bylo to více než 200 milionů korun. Na to všechno byly studie a další projekty. Nechte nás prostě, ne, já se bavím o projektu, co budu. Já se bavím o studii, jak by to mohlo se v těch věcích vyřešit. Tak nás zeptejte, nějakým způsobem vyčlení vůbec směr směřování té oblasti. A až bude to, co bude projednáno, to samozřejmě bude tím dostat. Tak, pojďte dál. Můžu mi dotat? No, jestli je teda důležitá. Radšte, já vám mám předmět. Já jsem si chtěla jenom zeptat, jak potom bude fungovat diskuze nebo informovanost obyvatelstva. To je k té záležitosti. Mě jenom, protože jenom na začátku, tam se nejednalo o sklidnění dopravní situace v ulici Zahradní, ale o parkování. A to je to, s čím pan inženýr Kratokno celou dobu kalkuloval. Takže jemu ani nedošlo, že by vlastně měl kontaktovat kohokoliv jiného, než obyvatelce Zahradní, což je to, co se stalo. Ale nás obyvatele těch posledních ulic. Já to chci jenom vysvětlit, proč jsem tady, nechci se hádat, nechci ani někoho tepat. Ale mě jde o to, že třeba se týká ulice, které vidí, tak v této dopravní studii navrhováno, aby ta ulice, kde je mimo jiné také hasičárna, aby byla průjezdná, jednosměrně směrem vpravo, aby z toho to není pravda, že jo? To není pravda. Tam jsou obou strany, je tam navrhovaná dopravní značka B1, zákaz jezdících vozidel v obou směrech. Ta studie měla spoustu faktických vyšetřů, každopádně šlo právě o to, abyste říkal teď, že třeba 50% z toho, co studie navrhuje, bude nějakým způsobem přijato. Mě by to velmi zkomplikovalo a znepříjemnilo život tady v té oblasti. Proto bych chtěla jinak, jakou je vstupovat komunikace od vás jinak. Já jsem v podstatě chtěl říct něco podobného, já si totiž myslím, když to zobecním, takže ten problém spočívá v tom, že to město, že je to město, které by si mělo zjišťovat názory těch občanů a ne tuto povinnost přehodit na skupinu lidí, který mají třeba, který jsou v tom zainteresovaní a který ty úvahy věci mají prostě trošku tendenční názor. Já tam nechci do toho nějak věcně zasahovat, ale ten problém spočívá v tom, že vy vedete nějakou skupinu lidí, kteří tam tvrdí,
nich, že znají názory většiny lidí, takže že berete jako danou věc, ale ono to tak není, jak se teda ukazuje. Město si to pohodlnilo a toto se tam děje často. Vždycky někdo přijde s nějakým tím, vypracuje se studie a pak se zjistí, že je to vždycky problém. Bude-li se postupovat tímhletím způsobem a rozvinout se tady aktivity tohoto druhu, tak vám garantuju, že postupně v každé ulici vznikne uliční výbor, který si to přesně tímhletím způsobem ošefuje. A nechci ukazovat, který ulice to budu jako první. Děkuju. Já už dávno jsem si hlasoval. Dobrý večer. Já možná nevím, jestli je to demokratický nebo není, ale je to transparentní. Nemohli bychom vědět, jak u vás jako občané se pro vás můžeme stát odborníky na to, jak se nám tady žije. Vy jste říkali, že navrhnete studii, že potom nás do toho pustíte, ať se jedná o jednu či jinou ulici. A já jsem si myslela, že jsem stejný odborník na život tady, jako ten výstava, hospodář a tak dále. Já to žiju, hodnotuji své procesy. Tak jestli bychom nevěděli, kdy nás do toho pustíte. Já jsem třeba myslela, že byste nás měli do toho pustit dřív, než až budou ty návrhy, protože byste mohli pozbírat. Jsou to dvě ulice, neříkám, že budeme plánovat náměstí s 30 000 lidmi. To je jedna věc. Druhá věc, říkal jste, že děláte 50 projektů ročně, že to je strašně práce, strašně peněz. Nás společně, tak já to budu. Za to nemůžu, že nás neslyšíte, že bude mít respirátor, jak jste věděli. Myslím si, že jako poslední na fáze, jestliže teda už to děláte tak, že tu pravomoc delegujete na nějaký lidi, tak to někam napište. A já můžu vědět, jste velmi civilizatelné, ale tam mám přijít. A pokud jste to nenapsali. Okamžik, kdy bude v studii, transparentně, jasně, na papíře. Moje prozba je, jestli by to nemohlo být dřív, ale mám všechno. Já vím, ale nám řekněte dřív, že do chvíle, než bude studie, do toho jako občané nemůžeme vstoupit. To je pro nás strašně důležitá. No, no, rozumím, ale chci vám říct, že v okamžiku, kdy variantně zpracujete takový materiál, tak ho zveřejníme. Ano, a já říkám, že pro mě jako občané to pozdě, že to přijde škoda, že v dnešní době nepadí. Ale my už jo, máme spoustu zkušeností z té dané ulice, já bych teda nežil. Vy to vidíte, že žijí? Ne, já se občan, který se chce zavolit. Když budete řešit po jejich ulici, tak se bojím, že se potom dozvím až vlastně. Když jsme řešili základní rozvojový dokument, který se momentálně připravuje tohoto města, který jsme tady mohli dneska projednat, tak součástí tohoto projektu byla poměrně dlouhá fáze, kdy do ní mohli vstupovat občané, mohli připomínkovat, mohli dávat podněty a něco všechno ostatního. Podle toho posunu, který tady pokusujete teď vy, by tam ta fáze byla být úplně tu vynechána a měli bychom být seznámení až nějakou... Jak si jde, já už jsem tě slyším, ale co pomohlo? Opravdu, řekni to, že to mám odpovědět. Já vám rozumím, že nás u jiných dokumentů vytvářených tímto listem se postupovalo správně. U tohoto dokumentu ne. To je všechno. No, já bych nechtěl dál, to dostatečně rozumím, já pojďme dál. Ještě jsme různě minule tady byla diskuze s panem Jehlíčkou ohledně toho jeho měření čistoty vzduchu. Výsledek toho byl ten, že jste si ho pozvali na radu, jestli se nemýlím. Já jsem si přečetl ten zápis z rady a to je jako toto rozdělení typu, že obě dvě strany se sešly a projednaly věci týkající se zájmu obou, ale vlastně teda nevím, co z toho vyplynulo. Ale rada se zabývala tím,
jestli je to názor, jestli ten názor, který nám vyhlídka před profesí. My jsme jako občanskou iniciativní účastou 27 tisíc to pochopili. S tím, že se jedná o partnerské věci a další navýšení 50 tisíc korun jsme podmínili tím, že jsme řekli, že pan Vyníka může přijít do rady. A položili jsme mu moment. Ale příště, že se jim nepovědět. Ale povídáte mi na něco, na co jsem si vám neptal. Ale když se ptáte, když jste skritizoval rozhodnutí rady, že se vám zdálo, že někdo nejako se ne. Já to přijímám, že je vysoká tak, ne. Že požádám pana Vyníku o to, aby nějakým způsobem tu snáží dokladoval, popsal a pak, že můžu také Já to, co jsem chtěl říct, je, že zápisy z rady jsou nevypovídající nic. Já jsem tady se na něco zeptal, pak jsem věděl, že o tom bude jedna rada, podíval jsem se k zápisu z rady a nic jsem se nedozvěděl. To je to, co kritizuji. Já jsem si to už pozorně přečtěšel. Takže si myslíte tedy názor, Petra, že zápisy z rady jsou nevypovídající, prosím další bod. Takové to zastupitelstva, když jsme probíhali rozpočtové opatření číslo 1, a jsme se dozvěděli, že máme schválit částku 300 tisíc pro ČVUT na projekt. Když jsme to tady probírali, ještě nebylo určené místo, kde se taková věc stane. Bez toho, abyste se do oficiální cestou nějakým způsobem dozvěděli, tak asi týden nebo 14 dní poté se na Instagramu objevila informace o tom, že se pracuje pouze s lokalitou Kyselina a o chvíli později, že dokonce už je vybraný finální návrh, což se objevilo dokonce i v místních klíčících novinách. Nevím, dobře, tak je to Kyselina, tak mě teda v tu chvíli zajímalo, jakým způsobem je majitelem Kyseliny z toho pozemku ošetřeno dlouhodobé umístění toho objektu tam, jestli má město sepsanou nějakou smlouvu, kde je jasně daný co a jak a jak podmínek. A zároveň by mě zajímalo, jestli to k tomu pozemku existuje nějaký oficiální dokument, který říká, že ten pozemek je v pořádku, že je rekultivovaný, že tam není žádná ekologická zátěž. Nevím, jak z vás máte to podrážit. Takže to je tím rokovým počkám. Chceš to, Petře, ty si to vymlou, nebo já si to vymlou? Já jsem vyvěděl jenom tím zátěži. To jsou tři objekty, které to vysvěděl, to ještě jako ukrovní moje další žád, které má nějaké podmínky. Jsou tam povolení stavby jenom studentského typu jako osvěta a první. Takže ten pozemek je v pořádku? Ten pozemek, kde se vládil ten třetí, ten je v pořádku. Ten nezrebutovaný už není jako pravdu. K tomu jsou nějaké dokumenty, které třeba byste dostal k dispozici, nebo by nemůžete dostat k dispozici? Já jsem si poslal do staré městu. A můžu byste ty podklady k nahlédnutí? Ne. Teď nechci takhle přihazovat tam a zpátky, ale myslím si, že by to neměl být problém, jestli s tím budou souhlasit majitelé pozemku. Ten pozemek je rekultivovaný, tato část toho pozemku a nebrání nic tomu, aby tam tyhle ty objekty mohly být umístěné. Dobře, a máte teda to město nějakým způsobem majitelem pozemku ošetřeno, je to sepsaný nějaký smlouvy? Jsme jednání s majitelem pozemku, já věřím, že v té nejbližší době takovýhle dokument vznikne a bude podepsaný samou stran a nebude nic bránit tomu, aby ty objekty tam byly umístěny, stejně tak vznikne i provozní řád tím daným objektům. Dobře, mohlo by to být teda z tohoto jednání, že by bylo dobrý vidět jednak dokumentu o rekultivaci toho pozemku a jednak že byste chtěli vidět smlouvu, kterou město s majitelem pozemku uzavřel o umístění toho objektu a s přístupním samozřejmě v podmínkách fungování toho objektu potom na tom pozemku. To budou majetky města, budou stát na pozemku Šilobaru? Ano. Právě proto je to třeba všetci nějakou smlouvu, která bude jednoznačná. Tak, Romano, já bych se prosím po 5 měsících chtěl zeptat právě, jestli byla většina škoda za vzniklou vodu. To je na vás.
Jo, jak byla řešena záležitost úniku vody a způsobená škoda ve výši 30 tisíc. To si to pan tajemník má asi ten nejaktuální. Není vám rozumět, že to můžete přidat? Že jsme zaslali do jazdy, kde se udělali z nich dvou potenci na nezavlastní té faktory. Oni nám zbudete zvlášť, protože to je nám zvyšná faktory. Myslím, že na to věta tady na pokuta. Prostě, rozumím to tak, že jsme poslali dvou potenci. Ještě to musím říct celkově. Nastal problém. Nemusíte to dělat. To budeme postupovat dál a vymáhat to po nich dál. Kdy ta druhá urgence odešla, jestli můžeme vědět? Kdy ta druhá urgence odešla, jestli můžeme vědět? To bylo
slyšel, většina lidí nemá pátního věku, takže to zablokuje. A vůbec nebere to, že si mě zajedná. To zablokuje. Za druhé, řešení technické v té ulice je odpovídá nějakých hodnů předchozí, kdy se velice hýřilo s různými segmenty té komunikace. Takže je tam asi 3/4 metrové po cestou na Saharu, kolem strany, je 3/4 metrové nějaký útvar, který se tváří jako zelené, nejde jako beton, nebo jako zelené. Čili s tím se musí něco udělat. Druhá věc je ten chodník, který tam je. Místo, aby to zastavilo 150 cm, taková velkou se jenom. Což nám ovlivňuje zase úplně dostatečně. To je můj názor. Já jsem strašně rád, pane starosto, že radíte lidem, aby. Ne, když jsem se měl na to, já musím dát, já ne, já říkám to sám. Dobrý, já jsem strašně rád, že máte názor, že lidi mají zajíždět s autama do svých na svých pozemky a tak dále. Já bych se rád vás zeptal, kde vy parkujete a jak využíváte ten váš věc, na který vám stojí takhle ústa Borovice. Už. No, tak toho nevyužijí. Já si myslím, že se teďkon dostáváme do nějaký. Myslím, že se úplně zbytečně. Jak můžete radit lidem, aby používali vězi, když to sám neděláte? Myslím, že se úplně zbytečně dostáváme do nějaký osobní adekty a že se neposunuje v řešení té problematiky nikam dál. Já myslím, že je správné, že v pondělí bude zkuska. Bude nějaký výsledek té zkusky. Já bych se byl velice rád, aby o tom výsledku zkusky byli skutečně informováni všichni obyvatelé těch daných ulic, kterých se to nějakým způsobem dotýká. Aby bylo svoláno sjednání s těmi zájemci, kteří se tou problematikou chtějí zabývat blíže. Myslím si, že jakákoliv další diskuze na toto téma, tady bude, nezlobte se nám jenom ztrátou času nás všech. Pojďme prostě k tomu přistoupit racionálně tímhle způsobem. Pondělí zkuska, s výsledkem zkusky seznámit obyvatele všechny zainteresovaných ulic. Domluvit se na dalším postupu. Celé. Pojďme dál v této diskuze, nikam se nedostane. A můžu vám pouze poděkovat, protože právě teď vy jediný jste odpověděl na moje vznesené dotazy. Děkuji. Předtím jsem nedostala tu odpověď. Tak, děkuji. Děkuji, já vám pomůžu dostat se dalším moderátor. Právě tato diskuze ukazuje o tom, že ještě minimálně tahle část byla obrněna o výrobní kecerní, protože komunita se zopřeje. Nicméně byl bych nesouvisící dotaz ohledně toho, jakým způsobem postupuje řešení toho, že škola stále nemá tělocvičnu. To, že škola nemá tělocvičnu, je řešeno tak, že se snažíme vybudovat novou sportovní halu, která může samozřejmě sloužit škole jako tělocvična. Současně tady s tím starým sálem. A počítá se s tím, že se ve škole vybuduje tělocvična podle toho projektu, který máte od roku 2000? Ne. Nemusí čekat ten rok? Ne. No, příští rok ne, protože se ptám, kdy třeba se... Ne, já tím ne, ty jsi se zpovídal, z jakého roku je ten projekt. Neuvažuje se, že by se v areálu školy budovala tělocvična. A není to škoda, když ji restartujeme, že bychom měli tohle nového jména, nějaký typus? Technická otázka, já myslím, že na ní není potřeba odpovídat, nezlob se. Takže nechcete, že ho přišlo? Ne, já jsem to tady už několikrát, to ne, tady bylo zopakováno, říkám si, myslím, že to není to správné řešení budovat tam toho cvičení. Děkuji, nechci vás. Pořád, nám. Pokud mě děkuji, děkuji. Ale dobrý večer, vážený pane starosto, vážené dámy zastupitelky, vážení zastupitelé, vážená veřejnosti. Jsem obyvatelem Lipčic od roku 2013, Ano. Já se aby se situace uklidnila. Jestli vás můžu obávat, prosím, místa pro veřejnost jsou vyhrazena v
vždycky tam, pustí, jak jsou lavičky, tak jestli váš můžu poprosit, abyste se odebrali tam. Budu a z toho se... místa nám přednesl svůj požadavek, nebo... Není to problém, my vás uslyšíme, nebojte. Zde? Ano, tam u těch laviček. Ze Sýlí tedy. Od roku 2013 žijí v Lipčicích nad Vltavou na adrese Letecká 87. To je víceméně vedle pošty, ten dům k obecnímu úřadu. Je to vlastně soubor nemovitostí až do ulice Lidušina, kde končí zahrada. Vedle mé zahrady je bývalá ústředna společnosti CETIN, neboli Telekom. Tato ústředna změnila v minulém roce majitele, tím se stal občan, obyvatel Lidčin nad Vltavou s manželkou a informoval mě, že z této nemovitosti vznikne přestavbou rodinný dům se třemi bytovými jednotkami, které zde následně prohlédnu. Bohužel při dnešním seznámení se spisovou dokumentací jsem se dozvěděl, že dům má být rekolonován na ubytovnu. Hrozí tedy, že 100 metrů vzdušnou čarou od centra obce, do které budou investovány nemalé prostředky, vznikne ubytovna pro 20 osob. Město Lipčice nad Vltavou je účastníkem stavebního a územního řízení. Toto řízení probíhá už 14 dnů, má být v zákonné lhůtě několika dnů ukončeno a jak jsem se dozvěděl, vedení města o tak zásadní informaci nebylo informováno. Dámy a pánové, četl jsem vaše volební programy před posledními volbami, před těmi minulými. Víceméně bych shrnul, že v programech se nacházela linie, kterou bych nazval zkvalitňování života obyvatel a podobně. Upřímně řečeno, pocházím z Kladna a po tom, co jsem zažil vlastně s ubytovnami na Kladně, s tím, jak bylo centrum obce paralyzováno na několik let pro běžné obyvatele, můžu říct, že každá ubytovna v obci nebo v centru obce zkvalitní život pouze jejím majitelům. Jenom krátký exkurs, jaký je rozdíl mezi rodinným domem a ubytovnou s několika jednotkami. V rodinné domě můžete mít až 3 bytové jednotky, které můžete pronajmout. Nájemníci vám platí nájemné. Bytové právo je jedině nadřazeno vlastnickému právu a v případě, že je chcete vystěhovat, musíte mít stále rozhodnutí soudu. Ubytovně je to jinak. Zajišťuje se ubytovací za určitou část na den, na měsíc. A ve své podstatě ubytovná jsou ubytovávány převážně občané republiky, za které platí toto ubytování stát prostředníkům Ministerstva práce a sociálních věcí, prostřednictvím úřadu práce, přímo majitelům nemovitostí. Dámy a pánové, stejně tak jako si nemyslím, že je v zájmu, aby mi vedle zahrady vznikla ubytovna pro 20 osob. Nemyslím si, že je to ani v zájmu kohokoliv z voličů, kteří vás volili do zastupitelstva. Proto bych navrhoval, aby z dnešního zastupitelství vzniklo usnesení obecné povahy související s ubytovnami na území Lipčic nad Vltavou nebo v úzkém centru Lipčic nad Vltavou, případně, aby toto zastupitelstvo pověřilo radu města k vyřešení této žádosti souhrnného stavebního a územního řízení s negativním výsledkem. Děkuji za pozornost, pokud máte dotazy, pokud někdo chce zpromocnit nahlížení do spisu, jsem v dispozici. Tak, já bych se nejdřív zeptal, jak jsem přesvědl vaše příjmení? Jungmann. Pane Jungmann, je to záležitost gestí stavebního úřadu. Město se k této záležitosti vyjadřovalo v těch intencích, co bylo podáno. Jestliže to vyčíte tímto způsobem, samozřejmě je to zase věc gestí stavebního úřadu, my trváme na tom, aby bylo dodrženo náš původní souhlas. Je to typický podvod. Takže nemám o tom v tuto chvíli žádnou informaci o nějaké regulaci. To je pro mě zarážející. Já jsem se pro jistotu zeptal, jak ta jednotka, tak pana, který to
Myslím, že by bylo dobré nějakým způsobem refreshovat okno předávání informací z odborů města k vedení města. Já myslím, že v tenhle ten okamžik by se k tomu měl vyjádřit pan Čerma, jaké stanovisko dávalo město. Stanovisko dávalo město v té první části, kterou jste řekl, že tam bude nikoli ubytovat. Dneska jsem byl u pana Kušky, je tam žádost o ubytovnu pro 20 osob. Je tam vyjádření, pokud se nepletu, úřadu Černošice nebo krajského úřadu pozitivní nějakým způsobem. Myslím si, že je to tak zásadní věc, kdy majitel nemovitosti, přesto, že územní plán tam podobně ústavně umožňuje, tak si myslím, že zájmy veřejnosti, občanů a podobně jsou nadřazeny. Pokud teda si připuštíme, jaké negativní jevy by to na území obcí, než kvůli v centru přinášet. Můžu vám za své zkušenosti garantovat, že pokud budete revitalizovat centrum a ta ubytovna tam vznikne, tak jako opravdu bych si dokázal predikovat, komu bude sloužit. Tak, já určitě rozumím tomu, co říkáte. A já bych nezbýval, když teda konstatoval, že věc bude prověřena a tu informaci tady úplně dostanete rychle na vědomí. Ale o tom, že je nějaká rekonstrukce, já osobně nic nevím. Každá stavba, kterou chcete změnit charakter užívání, tohle byla technologická stavba pro jakého nalezeného prostředka. Já to rozumím. Já jenom obecně jsem se s tím musel seznámit. Pokud chcete ubytovat lidi, musí to být minimálně rodinný dům. Pokud chcete udělat ubytovnu, musíte jim mít schváleno jako ubytovnu. Ještě jednou říkám, žádný ke schválení záměr na ubytovnu jsme nedostali, tak to jsme se k němu nevyjádřili. Nezbýváme než zítra. Pane starostu, co nejrychleji nejrychleji prověřit situaci, kdo, co, jak. To řízení je zahájené 14 dní, proto mě překvapuje. A za 14 dní přijde zákonná lhůta na jeho ukončení. Proto mě překvapuje, že o tom nic není. Ne. Dobře. Všechno, děkuji. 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 Zmocnit na hůření hospisu, co se tady má udělat, podobně můžu vás zmocnit. Můžu? Ještě bych poprosil o jednu věc, nechte mi na vás taky kontakt, že já... Chcete najít takovou schránku, nebo tam... Napište mi tady, máš telefon.